Seba. Debaty je třeba. Debaty je třeba. Pravidelný pořad s mnohými osobnostmi společenského a politického života. Každý týden jiná sešlost, což předurčuje velkou názorovou pestrost. A vy, posluchači a diváci Svobodného vysílače CS, pojďte do toho pomocí interakce s námi. Nový pořad, nový hosté, nový styl. Středa, 21 hodin je tu. Jdeme do toho. Jdeme do toho. A já jsem zapomněl zapnout zvuk, tak ještě jednou. Vážení posluchači, hezký večer, ještě jednou. Já jsem opět zapomněl zapnout zvuk, protože to bylo trochu hektické, ale to nevadí. Jsem tu zase, jak jsem říkal, z plzeňského studia vás velmi vítám. A se mnou je tu Petr Hampl. Tak Petře, ještě jednou, ahoj, hezký večer. Ahoj, ještě jednou. A Martin Komička, tak Martine, hezký večer. Ahoj přátelé a dobrý večer, vážení posluchači. Tak dobře, tak snad to byla první a poslední takový fopa, který jsem dnes předvedl. A dál již budeme pokračovat v dnešním pořadu, který má název samozřejmě Středa, debaty je třeba. Měla by to být debata především našich hostů. Oni přijdou s určitýma tématama, které si prostě budou mezi sebou debatit, přednadnesou, druhý na to bude reagovat a podobně. Já se budu snažit zapojovat co nejméně, pokud možno, ale budu vám případně tam, pánové, pouštět, nebo budu se snažit vám tam vecpat takzvaně případně posluchače nebo diváky, kteří budou volat na telefon, který je 608 12 14 19. Vy, kteří se díváte na televizi, tak ho tam vidíte. Můžete během celého pořadu volat a ptát se, dávat své námitky, pobídky, já nevím co všechno, aby ta debata byla naprosto, naprosto dokonalá. Tak, to je asi vše, tak nějak na začátek. A já již bych dal slovo, já nevím, máme to zleva, tak Petrovi Hamplovi, aby prostě navodil nějakou tu atmosféru té první otázky. Já si myslím, Petře, že se nezmýlím, když to bude něco o koronaviru, ale protože jsi sociolog, tak to bude patrně asi z trochu jiného pohledu, než jak je nám neustále cpáno do hlavy právě v těch české televize a v tom mainstreamu. Je tomu tak, Petře? O některých aspektech, o kterých se třeba nemluví normálně tak často a které do daného soudu jsou mnohem, mnohem zajímavější. Ano. To znamená, jak by vůbec vypadala ta debata, co, na co se přišlo, co teď bude následovat, co různé skupiny lidí. A konec konců je to změnilo život, protože ono už to změnilo život doteďka. To není jenom, co se stane dlouhodobě, ale už teď, konec konců, Martine, myslím, že ty už jsi někde na venkově, odvíznutý od světa, je to tak? No, od navenkově. Že jo, já jsem vysokoškolský učitel a vysoké školy jsou zavřeny a přešli jsme na nějakou distanční výuku, prostě zůstat v kontaktu s diplomanty a podobně, ale kdo v budově není potřeba, z nějakého důvodu, že tam třeba má chovy, nebo tak, myslím chovy zvířat třeba, tak samozřejmě dostal přímo příkazem vypadnout, odizolovat se a jak si, když nemůžeš vyloženě pomáhat, tak nezacváněj, tak nějak zněl příkaz. Ale ono je tam i to, že manželka Hanka se vlastně někdy v tu dobu, když se to dostalo do Itálie, když přišly zprávy, že to je v Itálii, tak byla v nemocnici s akutním zánětem slepého střeva. Jo? A to je jasné, že jakákoliv taková, že jo, to vám imunitu sníží, tam s antibiotikama, properou a podobně. Takže jediný správný nápad byl zdejchnout se, pochopitelně. Vzal jsem dokonce Sofinku ze školy o pár dnů dřív, než zavřeli teda základní školy. A poslední věc je, že my jsme si tady tuhletu usedlost v jihočeských Blatech koupili
podstatě někdy před 10 lety prepersky, když jsme si říkali, tahle ta civilizace stejně jednou jako spadne a co my potom jako dva intelektuálové akademičtí si tady počneme, že jo. A já jsem vždycky byl, Peťo, totální antichalupář, jo, protože jsem syn chalupáře, že jo, a jistě si dovedete představit, co udělá se synem chalupáře chalupářský koníček tatínka, zejména když je ten syn v té pubertě a v té rané adolescenci a fakt nechce někde zvelebovat zahrádku, protože chce chodit za ženskýma a pít po kvartírech čůčo, že jo. To byla tahle ta doba a tak jsme to s Hankou pořídili, ale byla to vyloženě Hančina záležitost se o to, já jsem platil, jo, jako trošku občas, aby to bylo funkční, ale žádné zvelebování zahrádky, tyhle ty prostě věci v žádném případě jsme nepěstovali, takže si to teď zvelebujeme na bunkra sídlo, ale opravdu už asi týden jsem nepotkal živého člověka, kromě rodiny a míníme tak pokračovat, abych tak řekl, dokud to bude nutné. Tak. A co ty, Petře, jak to prožíváš ty? Pro mě to zase až taková změna není, protože já jsem byl zvyklý některé dny celý den sedět sám doma a něco si psát, takže na tom se vlastně nic nezměnilo. Vlastně se naopak změnilo to, že tady teď mám část rodiny, která byla dřív pryč, takže mám čivější společenský život, než jsem jí dal dřív. A navíc všichni teď jsou k dispozici na těch elektronických kanálech, což taky dřív nebyli všichni. Takže rozhodně netrpím izolací a taky tím, že tady máme domek se zahradou, tak docela se to dá dobře vydržet. Panové, to je mimochodem jeden hodně zajímavý aspekt, jo? Že tady máme pandemii v době internetové. Právě, to jsem chtěl říct. Jo, ano, to jsem chtěl říct. To by bylo docela zajímavý, kdyby teď přestala jít elektřina ještě, nebo nešel internet, nebo na moc zašli nějak to, to by teprve byl průšvih, protože v tu chvíli opravdu bych, to by nastala v tu chvíli opravdová panika. Je to zajímavý, je to zvláštní. Ten internet dneska, ten kontakt má možná větší význam, než třeba, jestli má člověk co jíst, nebo něco kvalitního jíst. Jo? Že by větší panika byla, když by neměl spojení se světem, než kdyby neměl momentálně třeba co jíst. Co si myslíte na tohleto? Petře, jako sociolog. Jo, rozhodně to tak je. Já to nechci srovnávat s tím jídlem, protože když člověk nemá co jíst, tak je to každý prožívá jinak. Já to třeba prožívám jako hodně intenzivně, když mám ty svoje správné věci. Někdo to neprožívá tak důležitě, ale rozhodně ano. A zase to zvýrazňuje to, o čem už se tady mluví delší dobu, a to je to blokování na sociálních sítích. Že to není jenom to, že nemůžu propagovat nějaký politický názor, ale že třeba, kdo bude v téhle době na 30 dnů zablokován, tak to může mít dramatický dopad na psychiku, na jeho postavení, protože najednou nemůže se s nikým vidět fyzicky a je odříznut i od sítí. Jo, ano, rozhodně jsou ty elektronické kanály hodně důležité. To je opravdu... A k tomu hned musím doglosovat, že to, co se děje, je samozřejmě obrazem nádherného společenského vzepětí, ale taky se nám vzepjalo očekávatelně celkem společenské kreténství. A já dostal asi před 14 dny nikoli blok na internetu, ale byl mi naprosto zrušen profil. Prostě naprosto konec kaput finito. A na čem? Na Facebooku? Asi 6 měsíců byl klid. Jo? Já už jsem byl zvyklý fungovat v podstatě v ilegalitě, že jsem řídil skupiny. To prosím vás pro posluchače. Lidi si to neúplně uvědomují, ale on Martin Konvička nebo Václav Klaus nebo kdokoliv existuje jako osobní profil, ale taky může existovat jako stránka, skupina, to je něco jiného. Jo? A lidem se stává, že říkají, jaký blok, když tam seš, jo? Ale to je ta stránka, kterou administruje v podstatě několik tajných profilů, teď po nich jako jdou ti v elfové a je to nepříjemné. A to byla asi první nepříjemnost, která se mi tady stala, že jo? Ono je samozřejmě, vypadá to sebestředně nebo tak, ale já jsem si uvědomil, že dělat tohle v době, kdy opravdu někteří lidi jdou do izolací, karantén, zůstali odříznutí někde na druhé straně světa, prostě tyhle ty osobní tragédie větší a menší, že dělat tohle může opravdu jenom totální lidská hyena, hovado, prase prostě a to jsou ti naši nepřátelé.
prostě zastánci liberální demokracie a toho sluníčkového obrazu světa, ti strážci čistoty internetu a tak, se projevili jako naprosté hyeny. Nejen v tomto případě, jo? Ale prostě odřízněte někomu, kdo je nemohoucí a ocitl se v jiné zemi spojení se světem, protože měl blbý vtipy. To oni dělají. Jo? A já myslím, že my můžeme si tady povídat, jestli nějaký ministr se zachoval dobře nebo správně a podobně, ale něco jako odplatu si zaslouží tyhle hyeny. Protože špatný ministr může chybovat nebo může být hloupý, jo? Když to internetový cenzor je prostě hyena. Je pravda. Mimochodem, hodně se píše, co je teď se sluníčkářema takzvanýma, že se nějak vytrácí, že nějak prostě, jo? Všimli jste si toho taky, Petře? Že jsou nějak neaktivní, nebo já nevím. A druhá věc, jsou velice, velice nervózní. Ano. Já jsem udělal asi předevčírem to, že jsem do nějaké té sluníčkové skupiny na Facebooku na chvíli zabrousil a pověsil jsem tam nějakou poznámku o tom, jak si který stát poradil nebo, nebo jak se mu daří bojovat s těmi viry. No a to, jak tak hrubých urážek během asi 5 minut, to jsem ještě neviděl, ta nervozita je tam opravdu zjevná. A co, kvůli čemu tě napadali, jako co jsi si dovolil tam prostě napsat? Já jsem tam napsal to, že Čína a Rusko si s tím poradili dramaticky lépe než země jako Francie a Německo. Takové suché konstatování. Ano, a odůvodnil jsi to nějak nebo něčím? Ne, jenom tohle to jako a co na to říkají. Ano, ano. A musím říct, jako tak obrovská jsme, a musím říct, jako, že jsem i třeba čekal, že budou mít nějaké argumenty, proč to jinde tak nejde, nebo že budou říkat, že ono si to Rusko neporadilo tak dobře. Jo, to by se tak, že budou nějak negovat tu realitu. A ne, okamžitě nesmírně hrubé urážky. Mm-hmm. A já myslím, že mám v tomhle určitou zkušenost, já čas od času takové experimenty podnikám a musím říct, že tolik nervozity jsem opravdu ještě neviděl. A co za tím podle tebe stojí? Já myslím, jako, že jako, jako sociolog, jo? Jak bys to viděl? Já myslím, že zatím stojí ta nejistota. Ano. Protože ti lidé jsou zvyklí, že někdo zavelí, většinou nějaká PR agentura, potom v nějakém Bakalově médiu vyjde ten správný názor a všichni si ho osvojí. A pak je už ten život snadný. Jo, kdo si ho neosvojí, to je ten fanoušek Ortelu a ten, ta méně cená bytost. Ano. A kdo si ho osvojí, to je ten lepší člověk. Ano, ano, ano. A teď ten názor není úplně jasný, hýbe se, teď paní Merkelová něco říkala, za 4 dny Německo změní strategii, Šafr něco říká, ten zase říká něco jiného. Ti lidé jsou nervózní a hlavně ti lidé vidí, že se to celkově neví dobře. Takže oni zkouší negovat realitu, žádný virus neexistuje, je to jen nějaký Babišův výmysl, tak abychom to Babišovi nadřeli, tak schválně se nakazíme, nebudeme se chovat tak, abychom se schválně nakazili, tím toho Babiše potrestáme. To je takové podle mě výrazně dětinské, že to dělají ty malé děti. Schválně si nadspůl ten písek do pusy nebo něco takového, aby tě maminko otrestal. Takže tahle ta reakce, ale celkově prostě se necítí dobře. Ono to ještě nezačalo fungovat tak, ten celý obraz světa. Já si myslím, jestli na to budou mít 5 roku nebo 3 měsíce, tak oni se dokážou si s tím nějak srovnat, jak ten Putin to celé zařídil a oni bojí proti Putinovi, ale teď to ještě nemají ten nový obraz světa. Takže jsou zmatení, nevědí, co říkat, protože můžou něco říct, co se později ukáže jako špatné, že jo, to byl taky průšvih. No, není to snadná situace. Nemají, takzvaně nemají notičky od někoho, ano. Notičky, čekají na noty a proto jsou sticha. To se vždycky tak projevuje u těchto, i u mainstreamu kolikrát a podobně. Nemá noty, tak je sticha a začnou s tím teprve, až když dostanou notičky, co mají povídat, aby neřekli něco, co se nesmí, samozřejmě. Logicky. Není totiž jenom o tom povídání. Když to dostane nějaký politik nebo nějaký komentátor, ty notičky, co má říkat, čeká na to, on je zvyklý. Mm-hmm. Ale oni to jsou taky notičky, co si má myslet a co mám cítit. Mm-hmm. A ti lidé nevědí ještě, co si mají myslet. Ti lidé ještě nevědí, co mají cítit. Ano. A to je osobně velice diskomfortní situace. Ano, ano, ano. Ono taky, Martine, si myslím, že ono to fakt vypadá. Podle mě ten koronavir, když už se okolo toho pořád motáme,
dle mě to stále vypadá, možná zase od někoho dostanu vynadáno, že mám takovej toho názor, že to je nějaká zástěrka něčeho většího, co se má na pozadí udít, co se má neskutečně změnit v tom světě. A to je taky, co je asi velice irituje, protože oni neví teď, jestli budou mít tu podporu do budoucna, nebo ne. Podle mě vyschly takzvaně penězovody, Soros a tadyhle ty podobné neziskovky a stát nemá na to je platit, že jo? Nemá na to je nějak sponzorovat a podobně. Oni přestávají mít peníze, začínají být trošku nervózní a teď se skutečně ukáže, co tyto skupiny těchto lidí, sluníčkářů a podobných neziskovek, co je drží pohromadě, jestli jsou to opravdu ty peníze, protože já jsem vždycky říkal, že jsou to ty peníze, anebo jestli to je ta jejich idea. Podle mě oni žádnou nemají, takže je drželi pohromadě peníze a dost dobře, protože jich měli dost, ale teď to vypadá, že vysychají penězovody. Co myslíš, Martine, změní se něco podle tebe zásadního v této oblasti? Ty jdeš hrozně nakonec rozhovoru. Já bych to tak nějak... Tam byly dvě věci, na které si narazil. Jo? Především zástěrka, že se má něco dít. No, ty víš, že já jsem naprosto rezolutním odpůrcem představ o nějakém globálním řízení a těchto spiknutích a tak dál. A v tomto případě to vlastně vidíme jako na stříbrném podnose. Ovlivnilo to, co ten virus nebo ta potvora tolik různých společností nepředvídatelně. Začalo to v té Číně, která přece, že jo, by měla být teď přítel, nepřítel, jo, v těch různých teoriích, ale už je to i v Americe, už je to i v Evropě. Ty státy a soustátí jsou naprosto bezradné vůči tomu. A ono je to totiž naopak. Jo? Ne, že je zástěrka, aby se něco, ne, že uděláme zástěrku, aby se něco stalo, ale jakmile se začne prostě to mlít biologicky naprosto, je to prostě pandemie, jo? Ty tady vždycky byly, to je třeba si uvědomit. Poslední před 100 lety, jasně, ale když se podíváš na historii lidstva, tak cirka 100 let nějaká byla, jo? A menších epidemií co 30 let někde. Že? Když jsme u pandemie, ale ještě, prosím tě. Ne, moment, ne, a teď se prostě děje ta pandemie a v tuhle tu chvíli vyskakují nejrůznější zájmy mocenské snahy, gauneři, že jo, naopak andělé, tyhle ty všechny věci se dějou, ale naopak, jo, nejdříve se děje přírodní jev, na který nějak odpovídá společnost a ta společnost se nějakým způsobem někam posune. A kam, to samozřejmě půjdu nakonec, ale můžu to říct, myslím, naprosto vážně už teď, svět už nikdy nebude takový, jaký byl. A jakým způsobem bude jiný, to samozřejmě teprve musíme zjistit a taky musíme přispět k tomu, aby byl spíš podle nás, než podle, řekněme, lidí, myž opovrhujeme a které nemáme rádi. Já jsem jenom chtěl říct přímo k té pandemii jako takové. Jsou nějaké parametry, kdy má být vyhlášená pandemie a kdy ne? Protože já jsem slyšel, že by to mělo být něco kolem, a teď nevím, jestli kecám, 12% lidí, že by mělo jako být nakaženo nebo zemřít, nebo to, aby byla vyhlášená pandemie. Protože tady musí být nějaký parametry. No, co to určuje? Kdy je pandemie? Kdy? Za jaké okolnosti? Jaký má parametry? No to jsme viděli, že jo. Určuje to hlasování Světové zdravotnické organizace. No, ale to je... Ale podívej, je to naprosto jiný jev. Mě tady žena nechala otevřené dveře. Já se musím zvednout a zavřít to. Počkej. Jo. Ona tě do toho povídá. Ne, to bude fakt hned. Já to dopovím. Je to naprosto jiné, než na co jsme byli zvyklí. Zejména má to jiné parametry v takové té věci, jako je rychlost šíření, délka infekční doby, délka inkubační doby. Jo? A takže jako čekat na nějaké procenta v tomto případě byl nesmysl, protože ta byla nastavena podle chorob, jako je mor, jo? Které sice zabíjejí, řekněme, rychleji, ale nejsou proto tak infekční. Jo? Kdežto tady se nám při té vysoké infektibilitě, nakažlivosti, v zásadě dělo to a děje to, že máme tady jenom stovky případů, řekněme, ale každá ta stovka případů může nakazit, než se to u toho člověka projeví, nebo taky neprojeví, dalších 5, 10, 100
a řetězovou reakci v podstatě celou populaci, takže bylo naprosto správné, že to vyhlásili, když se to dostalo na většinu kontinentu, ale i tam jsme viděli váhání, že jo, myslím teď u těch orgánů typu WHO, Světová zdravotnická organizace, váhavost, nerozhodnost, v podstatě neschopnost. Jo? Ta organizace, tahle ta celosvětová zdravotnická organizace, to je třeba si připomenout, selhala úplně stejně, jako selhala třeba Evropská unie, jako první 2, 3, 4 týdny selhávala česká vláda. Dá se v podstatě říct, že tady selhal až na Číňany a Korejce zatím skoro každý. Jo? Ale za ta situace se různě lepší, ale mluvit o nějakých parametrech, ne, ne. To, kdo, já to řeknu tak, kdo trošičku má povědomí o matematice, procentech a exponenciálním růstu a podíval se na vlastnosti té choroby a podíval se na vlastnosti toho světového systému, kolik lítá letadel, jo, jak jsou hranice otevřené a podobně, tak musel vědět, že to bude problém 20. ledna. Jo? V tu dobu jsme měli problém. A tady se o tom začalo mluvit kdy 20. února, že jo, jako o problému. Takže nejen my, ale i Spojené státy a kde kdo ztratil měsíc. A všimněte si, že jsou země, které ten měsíc nestratili a jednali správně. A připomněli si to znovu, Petr za to dostal ten sprdunk, že jo. Bylo to Rusko a jeho sateliti typu Běloruska. Byli to nejbližší sousedé Číny typu Vietnamu. Byli to ku podivu země subsaharské Afriky. Opravdu ty chudé černošské státy typu Beninu, Toga, Senegalu a já nevím koho tam. A byly to některé země Oceánie, takového typu jako Papua Nová Guinea nebo některé ostrovy prostě v Tichém oceánu. A všichni ostatní se zachovali naprosto šíleně, naprosto neprofesionálně. A já to řeknu tak, kdybych teď na základě současné situace, kdybych si měl rozhodnout, jestli významnou zemí ve 21. století bude Německo nebo Senegal, tak vsadím na ten Senegal. Já neříkám, že to tak bude, protože zemí je více, jo? Ale Senegal se ukázal jako rozumněji vedená země než celá německá říše. To je na tomto velmi zajímavý a to bychom se měli kouknout na to z hlediska právě ty sociologie a vůbec jak je to s tou demokracií a vůbec s tou legislativou a to v těch rádoby vyspělých státech, protože to vypadá, že to fakt nefunguje. Ale ještě předtím, jak jsem vyzýval lidi, aby volali, tak volá posluchač, myslím, že z Anglie, z Velké Británie, nebo odkud voláte, prosím, jste se představil? Haló, jste ve vysílání. Dobrý večer, z Anglie volám. Ano, z Anglie. Tak povídejte. No, já jsem neposlouchal ten pořad úplně od začátku, až teď jsem to chytil. Zdravím pana Martina i vás. Zdravím. Pavle. A taky. Chtěl jsem si tipnout, když právě jsem slyšel, jak pan Martin říká, že svět už nikdy nebude takový, jaký byl, tak bych si tipnul, že tohle přes ten koronavirus povede cesta k tomu sociálnímu bodování. Protože když si vezmeme, co oni na nás mají, jaké jsou páky, tady se právě ukazuje v čele nahotě, prostě tady se žádá po lidech pod podmínkou života a smrti jakoby být ukázněný. A ti lidé jsou ochotní tady to svoje chování změnit a vyměnit to za to sociální bodování, které by měli třeba, by mohli udělat podle Číny. Mm-hmm. Já si myslím, že lidi jsou ochotní tady to obětovat. Já jsem to třeba manželce říkal přes telefon, tak říkám, půjdeš přes červenou nebo tohle, tamhle, tak ona mi říkala, no jo, to je správné, já se chci chovat ukázněně a tak jako... Oni totiž, když by nám vzali párky, pivo a televize, tak ty lidi by si proto šli do ulic. A když to udělají přes tu morálku a ukázněnost, tak nás budou mít hrsti i nadále. Ano, a lidi to budou vyžadovat přímo dokonce sami kolikrát. Ano, to je moje připomínka, no, potom...
nevím, jestli Pavle, já jsem ti poslal ty materiály na ten Skype, ale tak to už je na tobě, jestli se někdy rozhovoříš. Jasně, jasně. Dobře, děkuji. Zítra, děkuji. Zítra, jo, zítra v interakci. Dneska to je celkem nevhodný do této, ale zítra v interakci od 17 do 19 hodin se o tom určitě budeme bavit tady s mým hostem, která tady bude. No, to je jedno. Řeknu. Díky moc, Ivane, díky moc a mějte se. Taky děkuji. Děkuji za prostor. Naschle. Naschle. No, tak to je taky zajímavá úvaha. Možná, že někdo řekne, že to je jakási konspirační teorie nebo podobně, Petře, ale v té Číně samozřejmě to existuje, že jo, to sociální bodování, nebo existovalo, aspoň jsme o tom byli informovaní. A tohle to by byl opravdu docela dobrý nástroj, jak ty lidi přimět velmi jednoduše k tomu, aby to bylo to samé tam. Já v tomhle tom dojem navážu na to, co tady zaznělo od posluchače, i na to, co řekl Martin Konvička, protože mě ty věci jdou dobře dohromady. A Martin řekl, že svět už nikdy nebude takový, jako byl před tou epidemií. Já mám za to, že jestli se podaří tu epidemii nějak zažehnat, tak teprve vznikne spor o to, jestli ten svět bude nebo nebude jiný. Protože určitě mnozí z těch, kdo teď jsou někde zalezí pod kameny, tak zase vylezou naspátek, zase si začnou znovu nárokovat svoje bývalé postavení, Evropská unie zase přijde s nějakými granty a pokusí se ten svět dostat do toho stejného, tak jako byl teďka před půl rokem. A pokud ho dostanou do toho stejného, jako byl před půl rokem, tak samozřejmě, že součástí toho světa budou kroky k rušení hotovosti, budou kroky k zavádění sociálního bodování, budou kroky k ještě přísnější cenzuře a všechno ostatní. To zcela jistě. Pokud ten svět ovšem opravdu bude jiný, a podle mě je nějaká šance, že ten svět se od teďka bude posouvat jinam, no tak potom je malá šance, že bude to společenské bodování, rušení hotovosti a podobně. No teď už, ona už se ta hotovost v současné době neruší, ale už velmi často už nezaplatíš teď hotovostí, protože to svádí na to, že na tom jsou ty viry a podobně. Takže už se může platit ve většině obchodů, které ještě fungují na poště a podobně, tak už jenom kartou. Víte o tom, jo? Nebo bezhotovostně? Víte o tom? No ne, podívej se. No. Tak moment, teď jste se pustili oba, tak já zastavím, protože tu mám ještě telefon. Volá Petr Luft. Petře, si ve vysílání, prosím. Dobrý večer, Petr Luft, telefonu zdravím oba dva pány, jak Martina Konvičku, tak Petra Hampla, tebe taky a všechny posluchače a diváky. Divák já nejsem, protože mi to prostě nefunguje na ničem, to televize. Ale tak to je další problém. Takže já bych chtěl zmínit jednu takovou věc. Jak to ukázalo tady ta situace s tím koronavirem, na jakých křehkých základech, opravdu velice křehkých, se nachází v jiné oblasti. A to třeba oblast sportu, který byl donedávna tou největší jaksi zájmovou skupinou pro miliony diváků, fanoušků a já nevím co všechno, na oblast, které se říká dneska sport a sportem není. A teď to se dokazuje. Já jsem tady čet, jak teďko jeden klub hokejovej setí, myslím, že to je, tak najednou zrušil 5 hráčům, vybraným hráčům, jen tak vybraný podle úvahy těch šefíků tam, jim zrušil smlouvy. Mm-hmm. A oni koukají jako z jara. Protože doposavat jaksi za svý výkony napomádovaných a všelijakých hochů, oblíbenců, milion diváků, tak brali těžký prachy a najednou jsou bez práce. A zvou a jsou roztřesení, co bude dál a tak dále. Mm-hmm. No jo, takže a sport. Krásný sport, krásný všichni, bez starosti, lidi se na to dívají, mají si koně a tak dále. A najednou tyto chlapci se ukazuje, že ty smlouvy byly udělány tak, že jim klidně tomu zaměstnavatelům, oni jsou to ičeři vlastně, tyhle ty sportovci. To jsou ičeři, pozor. Mm-hmm. To jako
jsem nikde neříkal, já jsem to tam možná, že já to nevěděl, netušil, ale jsem to líčeří, a měli smlouvy s těma klubama, který byly absolutně v jejich neprospěch, jenomže zastínili je prachy, který celý leta brali, o nějakém takové epidemii nebo pandemii nebo něčem takovým, co by tomu mohlo jaksi udělat přítrž. To vůbec nepřemýšlí a teď jsou úplně vyřízení, deklasovaní a ptají se, co bude dál. No tak ať se seberou do něco dělat, teda, jako je to drsný a jako, co udělá dělníček, který je vyhozený z práce. Může lamentovat stokrát, musí něco dělat prostě. Takže já jsem si měl jenom říct, jak tuhle ty oblasti, takzvaně sportu a jiné oblasti, jsou kultury. Tak jako na takových křehkých základech, ale jenom k tomu, že jsou položeny na prachách. Kultura, a najednou, umění a podobné věci, to je velmi podobné asi, že? To je podobné, ty herci, jak řvali, teďko prý se omluvil ten blbeček, takže to, jak to najednou, jak si ukázal v plném světle a plné tvrdosti a na hosti, na čem jsou různý takovýhle obory založeny. Dobře. To je taky dobrý se zamyslet nad tím. Dobře, Petře. No, Martine? Takže jestli se k tomu nějak vyjádří, pánové, já budu poslouchat. Mějte díky. Se hezky. Ahoj. Tak, Martine, prosím. Naprosto přesně to tak je, že jo. A kolega zmínil sport, všichni znají divadelníky pražské, ale všimněte si, co se dělo poslední zhruba týden. Cirka polovina populace měla zakázáno chodit do práce. Jo. A všimněte si, že ta společnost se nezastavila nebo nějak netrpěla. Jak to, co jsem říkal na začátku. Ba naopak. Jo. Ba naopak. Ve smyslu, lidi se vrátili k nějaké své pomoci, k nějakému zajišťování základních potřeb, peníze se dále točily, že jo, díky těm takzvaným panikářům, kteří se pochopitelně rozumně předzásobili. Momentálně všude kolem jedou řemesla, protože když už je teda ten chlapík povinně na té chalupě, no, tak si začne něco stavět nebo vyrábět, jo. Pokud potřebuje toho řemeslníka, tak ho nenavštíví v jeho oficíně, to je nebezpečné, že jo, ale domluví se po telefonu a nějak si tu práci opatrně a hygienicky předají. EET najednou ho nevidí a Berňák také ne, že jo. Takže společnost se najednou pohla a ti sportovci, to je malá, nebo jsou to samozřejmě důležité věci jako zábava, chleb a hry, že jo, ale v současné době jsou úplně na hraní všichni ti možní grantoví auditoři a poradci a experti a bezpečnostní experti a bezpečnostní kontroloři, nevládky samozřejmě, jo. A současně si všimněte ještě jedné věci. Nikde nikdo neumírá hlady, jo. Protože zároveň tady najednou nám jezdí pro různé DHLka a podobně, ne 10 lidí, ale prostě tisíce lidí, kteří obsluhují ty babičky, že jo, poštovné a balné se platí, jo. Takže já netvrdím, že bude společnost do budoucna založena na rozvozu potravin babičkám, ale tvrdím, že velice rychle se statisíce lidí, opravdu statisíce lidí nějak přeorientovalo a dělají, sice to berou provizorně, ale rozlížejí se a dělají něco smysluplného a zejména z těch statisíce lidí najednou nepřekážejí, jo. A to mluvím jenom o naší situaci, ale když se na to podíváme, Evropa, že jo, tak Evropská unie, že ten obrovský aparát, ta obrovská spousta prostě všelijakých úřadů ukázala svou naprostou zbytečnost a naprostou škodlivost, protože cokoliv oni za ten měsíc té krize udělali, tak byla buď ostuda nebo problém. A dovedu si představit, byť samozřejmě do toho světa nevidím, že to samé peklo se děje v korporacích, že to samé peklo se děje ve velkých bankách. A taky, Petře, teď bych se zeptal vlastně tebe. Já jsem, jistě víš, že tady existovali popírači toho problému na obou stranách. I na té straně, řekněme, patriotické nebo disidentské, nebo jak to říct. A já jsem měl pocit, že to nějak, ale samozřejmě data na to nemám, že to fakt nějak korelovalo s jejich profesemi, řekněme. Jo, že ti, kteří se báli, že se odhalí jejich, ne nadbytečnost, žádný člověk není nadbytečný, ale marnost jejich existence, nebo jak to říct, takže nejvíce popírali, že jo, nejvíce nadávali na toho Babiše a takhle. Viděl jsi to tam, nebo se to zdá jenom mě? Petře. Já bych
Já jsem si toho taky trochu všimnul, ale řekl bych, že ta souvislost je velmi volná. Je to skutečně tak, že lidé na té vlastenecké straně mají obecně větší tendenci brát to celé vážně. Nicméně i mezi vlastenci se najdou pořád, já nechci říkat, to jsou opěrači. Ale prostě teď je takové, jak se jsou chřípečkáři. Tedy lidé, kteří mají za to, že vlastně v podstatě to vůbec neexistuje, ten problém. A já mám pocit, že u některých se stalo to, že na začátku si na to udělali nesprávný názor. Já jsem si také na začátku myslel, že to bude jenom taková další mediální fáma. Ale někdo ten názor změnil a pak jsou takový, kteří se v tom kousli a nejsou už teď schopni z toho vystoupit a hádají se a mají v tom emoce a s každou další hádkou se toho drží pevněji a pevněji a jsou agresivnější a je to škoda. Takže i mezi vlastenci takový lidé jsou. Já jsem si taky třeba všimnul, byť to taky nesedí stoprocentně, že mezi těmi chřipečkáři je hodně těch, kdo jsou těmi karanténními opatřeními nadměrně postiženi. To znamená třeba někdo, kdo prodává nějaké zdravé věci na trhu a ty trhy jsou zrušeny, ten člověk je v podstatě bez obživy. Někdo, kdo má malou hospodu a žil z měsíce na měsíc, byla to dobrá hospoda, ale neměl zásoby peněz a teď co on bude dělat? Jo, a skutečně ti lidé jsou často ve velmi těžké situaci. Ti různí sportovci, co o nich mluvil, a umělci, ti mají našetřeno, ale ti lidé často našetřeno nemají a musí každý měsíc platit leasingy a nájmy a spoustu dalších věcí, zálohy na pojištění a podobně. A pochopitelně ti lidé mají vyšší tendenci než ostatní si tak jako říkat, že to možná bylo zbytečné a že by ta karanténa nemusela být až taková a podobně. Což je logické. Myslím, že to nemusíme spojovat s žádným spiknutím. Mě to docela dává smysl. Možná jsi tak trochu trefil i do mě teď, Petře, protože já pořád mám taky takový podobný názor, jak jsi teď řekl, ale trochu jinak. Jo? Ne, že bych to nějak bagatelizoval, ale myslím si, že za tím stojí něco jiného. Když jsi to teď tak trochu nastřelil, tak se tě zeptám právě na tu Anglii. My jsme před pořadem se trochu o tom bavili, ty jsi okamžitě vytřel, no tam všichni umřou. Já si myslím, že ne. Jak to teda vidíš s tou Anglií? Myslíš, že to dělá špatně, jedinej na světě, ten Johnson, který nechává víceméně to té přírodě, protože stejně na to neexistuje žádný lék, tak jako nevím. A nebo že to dělá špatně nebo dobře. Co si myslíš teda, Petře? Ještě, Petře, u tebe zůstaneme chviličku. Ještě u Petra, jo? Pak se k tomu samozřejmě vyjádříš, Martina, taky. Především, ta Velká Británie nakonec přešla stejně na ten kontinentální způsob. Už přešla, jo? Ano, Johnson už taky zavírá školy, zavírá sportoviště a všechno ostatní. On to žel jenom udělal o 2 týdny později, než měl, nebo spíše o 2 měsíce později, než měl. A udělal to ve chvíli, kdy už ta nemoc je šíleně rozbujená po celé zemi. To znamená, už stejně tam ty 100 000 mrtvých bude mít. To znamená, on v podstatě s tím se možná spojil, já nevím, jestli to s tím bude Martin souhlasit, ale jakoby to nejhorší z obou strán. Ty máš pocit, že tam teda bude, že tam bude 100 000 mrtvých, jo, v Anglii? Ano, bude. Dobře. Tak Martine, co si k tomu chtěl? A řeknu proč. No. Protože je to ten stejný problém, který jsme viděli v Itálii, nebo který vidíme v Itálii, a teď možná brzy uvidíme ve Španělsku. A sice lidé umírají především ve chvíli, kdy počet nemocných nebo počet hodně těžce nemocných přestáhne počet lůžek na jednotkách intenzivní péče a počet těch lůžek, které mohou dostat kyslík a podobně. V té chvíli prostě na někoho nezbyde péče a nezbyde, než toho člověka nechat zemřít. A pokud tedy ta nemoc postupuje příliš rychle, jako se to stalo v té Itálii, no tak prostě někteří budou muset zemřít, kteří by za jiných okolností to třeba v té nemocnici přežili. To, na tom nic není. Říká se, že ta Itálie je tak na tom tak katastroficky proto, že oni prostě, proto tam tolik umírá, že tam jsou, je tam nejstarší obyvatelstvo prakticky v Evropě nebo snad i na světě. A díky tomu, že oni ani neléčí, tak proto vlastně ta úmrtnost je tam tak veliká v té Itálii. Kvůli tomu se říká. Neléčí proto, že vyšel tam normálně vlastně jako státní předpis, vyhláška, že protože mají málo míst v nemocnicích,
tak lidi nad určitý věk už v podstatě ani nemají dostat péče. Mm-hmm. Ano, přesně to tak. Znamená, no, já bych nechtěl žít v zemi, která skvabovala až tak daleko, že se bude říkat, že čtvrtině nemocných nebude poskytnuta péče a nechají se umřít. To je ten Irán, když vidíme záběry z Teheránu, kde tam leží na ulicích umírající lidé. No tak nechtěl bych žít v zemi, která půjde k té státní imunitě tímhle způsobem, že tady 500 000 lidí také prostě umře na ulicích. Fakt ne. Ještě k tomu teda, než Martina, než tě dám slovo, to je samozřejmě velmi, velmi špatné, ale jak ta dnešní medicína, jak to léčí, když to neexistuje, žádný lék? No moment. Můžu? Ano, samozřejmě, Martine. Tak zaprvé, ona je pravda, že se z toho spousta lidí vylíže, jo? Ale vylížou se buď za situace jaksi té konzervativní péče, to znamená vitamíny, tišení, bolesti, pomoc s dechem a podobně. A když jsou na tom teda ještě hůř, tak přístroje, že jo, a pak teda se z toho vylížou nebo ne. Ale současně, a to je třeba si uvědomit, výzkum jede, jo. A výzkum jede, to prosím vás pěkně není teď nějaká fráze, ale jednak existují nějaká antivirotika, která někde zabrala, někde nezabrala. Jednak existuje několik dalších cest, kterými ty výzkumné týmy jedou. A ten výzkum jede neuvěřitelně rychlým způsobem. A najednou, já to mám tu čest sledovat poměrně zblízka, najednou je možné, jsou možné věci, které se říkalo, schválení léku by trvalo rok, jo, a tyhle ty prostě věci. Ne, to se dneska dělá, je tady nějaká šance, tohle by mohlo zabrat, fajn, 15 nemocnic napříč světem, zkusíme to, zkusíme dvojitý slepý experiment, nebo jednoslepý, nebo jen tak natvrdo, hele, když ti lidi umírají a je jim, jo, už je to jasný, zkusme to natvrdo, nebo máme tady někoho jenom málo nakaženého, zeptáme se ho, chce zkusit lék, dnes chce zkusit lék. Najednou ta Big Pharma, která tady jela, že se to musí všechno ověřovat mezinárodně a kdo ví jak všelijak, neexistuje. Jo, ta Big Pharma neexistuje, respektive něco tam piskuje o nějakých normách a podobně, ale oni většinou přestanou piskovat, jakmile to dostane někdo z jejich rodiny nebo firmy nebo blízkosti, že jo. A ten výzkum, který tady byl, jo, antivirotika se zkoumala, léky na AIDS se hledaly a podobně, ale kde všechno trvalo, schvalovalo se, dělalo se na milionu opakování, jo, každý experiment nebo každé podání neschváleného léku vyžadovalo metr papíru, jo, tak najednou jsme opravdu v časech Pastéra, jo, když znáte ten příběh, že jo, jak si myslel, že má vakcínu proti vzteklině a měl nemocného a teď byla v podstatě možnost, že ho tou vakcínou zabije anebo vyléčí, jo? A stalo se to druhé, že? A opravdu najednou, jak to sleduju a některými těmi lidmi jsem v kontaktu, najednou se prostě dějou věci, které se v evropské nebo západní medicíně děly naposledy za druhé války. Jo, druhá válka je dobrá obdoba toho. A tímhletím tempem se na to přijde. Já tady nadávám, mluvím o krachu západní civilizace a globalizace a podobně, ale na druhé straně my jsme, západní civilizace umožnila, že se tady povídáme po internetu, jo, a že neumíráme na spalničky a stejně tak dobře ta západní civilizace, ten lék se najde. Já jsem o tom naprosto pevně přesvědčen. A nejen, že se najde, ale on se opravdu uvede na trh navzdory všem těm globalistickým strukturám. A samozřejmě se na tom někdo bude chtít napakovat a napakuje, jo, o tom nemusíme pochybovat. Ale to se stane. Ale aby se tohle mohlo stát, tak přece musíme jaksi uchovat tu populaci při životě a v naději, jo. V té Itálii už nehledají lék, jo. Tam už prostě zakopávají mrkve a počítají mrkve. My ještě ten lék můžeme hledat, Číňani ho můžou už zase hledat, jestli si rozumíme. To jsem právě se chtěl zeptat, Martine. Když přece v té Číně se to prakticky zastavilo. Tam přibývá, teď dneska přibylo asi 30 nových, ale mnohem víc už se jich vylečilo, jak na to koukám, 80 000 nakažených, z toho 70 000 vylečených. V uvozovkách pouze 3 000 z toho v uvozovkách mrtvých. Takže našli tam teda ten lék, nebo to projeli bez léku? Vážení posluchači, v té Číně se to zastavilo tak, jak se po tisíce let existence lidstva zastavovaly epidemie. Ano. Od eboli v nějaké africké vesničce až po Justinianův mor. Jo? A dělalo se to prostě pěkně vždycky tak,
že se zavedla co nejpřísnější karanténa a co nejpřísnější izolace těch nemocných lidí i těch nemocných oblastí. A všichni tři si přece pamatujeme, jak se někdy v lednu se tady naše média smály a říkali, Čína zavřela 50 nebo kolika milionovou aglomeraci. V Evropě bychom to zvládli, oni tam blbnou, oni tam běhají v těch skafandrech. Tohle přece vykládala Česká televize, tyhle kraviny. Jo? A vzpomeňme si, to jsme udělali my. Vyspěla Evropa. Když byl první případ někde v té severní Itálii, druhý ve Francii, to je nepodstatné, tak jsme nedělali nic. Přitom jsme mohli zavřít 2-3 města, jo, zastavit lety, pak jsme mohli zavřít 1-2 země, zastavit lety. A byli tady lidi, kteří potom volali a kteří říkali, pomůže jenom čínská cesta. Byli a nebylo jich málo. Jo. Každý se jim smál, označoval za fašouny a panikáře, jakýho čerta. Dneska máme jedinou možnost tady v Evropě, pokud to chceme vést jako na evropské úrovni, a to je zavést wuhanský režim na 14 dnů, 3 týdny v celé Evropě. To se samozřejmě nestane, protože ve spoustě evropských zemí vládnou imbecilové, anebo prostě hazardéři. Imbecil je Merkelová, hazardér je Johnson. A tak to musíme udělat na české úrovni. A ono je to tak strašně jednoduché, tak strašně jednoduché. Jakmile prosadíme, nebo jakmile dojde k té totální karanténě, a teď prosím vás, já říkám totální, nikoli totalitní, a upozorňuji znovu, že takhle by reagoval osvícený starosta města, správce hradu, správce přístavu v 3. století, v 13. století, v 19. století, ve 20. století. Jenom ve 21. století jsme si mysleli, že jsme, já nevím, cože jsme, jako jo, takže jsme reagovali fakt jako idioti, jako pitomci, a teď musíme zavřít buď celou zemi, nebo celý kontinent, jo, protože jsme byli líní zavřít tam pár měst v severní Itálii, nebo jednu Itálii a podobně. Vždyť my jsme se zachovali jako úplní šílenci, že jo. A ono je to totiž strašně jednoduché, to, co máme tady teď, to není ta totální karanténa. Ta totální karanténa bude, až se zastaví průmyslové podniky, což už se děje, všimněte si, už se to děje. Ještě před týdnem, když jste řekli zastavte automobilky, tak jste byli za nějakou šílence, už se to děje. A když se v souvislosti se zastavením průmyslových podniků zastaví městská hromadná a vůbec jakákoliv hromadná doprava. Na 2 týdny, na 3 týdny. On prostě, kdyby v okamžiku toho vypuknutí jsme všichni zalezli do baráku, tak ten virus zmizí. On ten virus je sice svině, že lítá vzduchem a tak, ale přece jenom, když nikoho nenakazí, tak po čase prostě se rozptýlí a tak říkajíc přestane žít. Jo? Můžeme teda říct, já vím, Martine, to už myslím, že stačilo, že si to řekl úplně krásně, nicméně můžeme teda říct, že té Číně už se zastavilo. A po jaké době? Jo? Protože vy jste sami říkali, že to někdy začalo někdy v půlce ledna, to už je vlastně 2 měsíce, je to tak? No, nebo nebo koncem ledna, až kdy to tam začalo jako být takový dost hustý, jak se říká. Já jsem ty grafy viděl asi předevčírem, ale mám pocit, že tu totální karanténu zaváděli někdy 14. ledna, 20. ledna, takhle nějak. Jo? No. Ono mělo to prostě tu trajektorii, že koncem prosince, nebo už v půlce nějaké případy, nějaký problém, nejdřív se to snažili ututlat, to víme, ale to je prostě, budíš jim to odpuštěno, protože nevěděli, co se děje, že jo. Pak se začali kolem toho motat a někdy v polovině ledna tu wuhanskou oblast kompletně zavřeli. Ale nejen, že zavřeli. To byl totální zákaz vycházení, ano, ne jako ta sraníčka. Ale kam jako směřuju, jo? Kam směřuju? Mně jde o to, že jestliže teda si to vezmeme, tak je to třeba řekněme měsíc nebo měsíc a půl, nebo jak dlouho, kdy to byla totální karanténa a kdy to skutečně zabralo a odkdy by se nechalo říct, že se to v té Číně už nešíří. Bylo to během měsíce, nebo díl, nebo mín, pánové, jak jste to zregistrovali? Protože já jsem teď zvědav, protože jak dlouho to trvá vlastně v Itálii taková, kdy opravdu začali, to je tak týden, 14 dní. Nezačali to s ničím ještě. Ještě nezačali. Ještě nezačali vlastně, jo, teda v Itálii. No, tady v tuto chvíli už jsou v některých oblastech faktické zákazy vycházení a všeho možného, jo. Dobře. To znamená, že je tam už možná i trochu přísnější než u nás. Dobře, tak tam to ještě nezačalo, jo? Takže v případě, že to tam ještě nezačalo, a kdyby to teď začalo, tak by to mělo trvat minimálně ten měsíc, 6 týdnů, kdyby se to teprve projevilo. Je to tak, jo?
Ne, podívej. Protože jestli se to budeme brát podle vzoru té Číny, tam to trvalo, řekněme, no, měsíc, než se to vlastně projevilo, než se to zastavilo. Tady teda no, ještě tak nezačali, tak podle tebe to dál se bude furt rozjíždět, jo, a zastaví se to, až když to někdy spustí, tak až potom minimálně po měsíci, jo? No, poslouchej, znova, jaká je ta trajektorie? Ano. Vyhlásíš totální nebo téměř totální karanténu, a v tu dobu pobíhají všude možně lidi, kteří jsou v prvním až 14. dnu té inkubační doby a nakazují další. Když se všichni někde zavřou s rodinama a podobně, tak přestanou nakazovat další. Jo? Jasně, rozumím. A co se děje dál? Pak to u někoho vypukne ve zlé formě, u někoho v dobré formě, u někoho v žádné formě, ale podstatné je, že prostě... A pozor, vypuká to během těch prvních 14 dnů, co jsou zavření. Jo? Deal ne, představme si, že jsou zavření úplně. Jasně. Takže ode dne totální karanténa plus 14 už se neobjevují nové případy, nebo jenom velice málo, ale pak samozřejmě ještě pokračuje léčení nebo umírání. Jo? Teď se třeba hodně lidí spekuluje, jak to, že mají tak málo mrtvých v Německu. Ale už jim přibývají, že jo? Jsou na těch desítkách denně a tam to bude fičák. Tam 20, to bude 28 fičák. Zatím v Německu, 28. No to bude fičák, že u nás to samozřejmě taky bude fičák, ale ne tak strašný, protože přece jenom jakási opatření děláme. Ale my jsme teď mluvili o ideálním případě, že to zaligruješ úplně. A pak jsou ještě v zásadě dva případy. Jeden je, že neuděláš vůbec nic. To, co chtěl udělat Johnson. Ano. Nebo to, co ze začátku se dělo v Itálii. Ten je naprosto šílený, rychlý vzestup. Jako prostě to bylo v Číně? Miliony. No jasně, ale prostě rychlý vzestup, naprosté promoření populace a poměrně krátké umírání. Jo, kdybychom neudělali nic, tak opravdu za 3-4 měsíce, 3 měsíce by byl konec, ale bylo nás třeba 6 milionů jo, a další 2 miliony s trvalými zdravotními následky. Nechcem si to představovat. Jo. A pak je ta naše situace, takové té částečné karantény, která je v zásadě, o co tam jde, že ten vzestup není tak strmý, že je spíše, jak se říká, lineární než exponenciální, že prostě je bržděný, ale bohužel bude bržděný i ten konec. Jo. A to v tom smyslu, že tím, jak ti pořád prostě probíhá ta nákaza v nějakém a můžou se objevit nové nějaké hromadné ohniska a podobně, takže ten náš systém je dobrý na to, že se bojíme, že pravděpodobně, že se bráníme přehlcení zdravotního systému, v tom je to dobrý. Je dobrý v tom, že dáváme šanci výzkumu a podobně s tím něco udělat. Špatný je v tom, že je nejhorší možný pro ekonomické následky. Takhle to řeknu. A to proto, že pokud by tady třetina lidí jako vymřela a další třetina by byla trvale zmrzačena, tak ten zbytek by mohl se chopit ruchadel, že jo, zasít brambory a začít znovu a nějakým způsobem tu zemi vybudovat. Jo. Pokud bychom to jako v Číně skončili za 6 týdnů, tak víme, jo, v Číně ekonomicky... Petře, teda... Teď vyvážejí... Teď jsou zásobeni vším tím materiálem, zkušenostma a tak dále. Teď už to vyváží, teď už to rozjíždí teprve znova. Martine, ne, ale... Teď jsou tím... Ale my jsme najeli na systém, a je zajímavé, proč jsme na něho najeli. Aby jsme nepoškodili ekonomiku. Že? Tak abychom nepoškodili ekonomiku, tak už 14 dnů mají být zavřený fabriky. Teď už bychom je mohli znovu otevírat pomalu po jedné. Jo? Ale my tady zavíráme fabriky až teď. Takže co se stane tady ekonomicky a prostě nebude tolik mrtvých jako v tom britské, nebo v tom případě neuděláme nic. Bude to asi lepší než v té Itálii. To jsou jakési predikce, které nemusí... To jsou věrohodné predikce. Proto jsem se na to ptal, jak to může dopadnout právě, nebo jak to může dopadnout s tou Itálií. Kde podle tebe ještě teda nic se nestalo? A teď ještě nic nezavedli, žádný ty opatření. V Číně dalo by se... Bude zavedou nebo vyhynou, to je tak, jednoduchý. Počkej, já to zní strašně. Takhle to nemyslím. Jako já to myslím, že v Číně to zavedli, to tvrdé opatření, a během měsíce se to zastavilo. Ano, můžeme ano, to tak souhlasit. V Itálii to nezavedli, mají už tam, teďko koukám, skoro 630 tisíc nakažených, z toho skoro 3 tisíce mrtvých, ale 4 tisíce už vylečených. Tak teď jde o to,
jestli náhodou, i když to nezavedli, tak jestli náhodou se to potom měsíci, kdy se to rozjelo, nezastaví zrovna tak, jako v té Číně. Ne. No tak moment, to uvidíme. Tady je nějaké nedorozumění. Ano? Itálie v tuto chvíli platí drsný zákaz vycházení. Mnohem drsnější, než jaký je v České republice. Mm-hmm. Je to fakticky velmi blízké tomu čínskému režimu. Italské fabriky nepracují. Ano. A až teprve poté, co v Itálii zavedli tenhle ten drsný režim, tak se ten nárůst začal zpomalovat. Dobře, a Martin říkal, že to ještě nezavedli, teda jsem se na to ptal. Jo, Martin, neříkal jsi to, asi je to ještě nezavedli. Já jsem říkal, že už je to zhruba 14 dní, jsi říkal, ještě nezačali. Jo, tak ale oni postupovali po částech té Itálie a prostě takže nikdo tam nejsme. Jo? Kdy začali na tvrdo, podle tebe, Petře, teda? Kdy začali na tvrdo, jako v té Číně? Jestli teda začali tak, už jako v té Číně? Já tady si s dovolením teď vybrouzdám blok Moniky Pivony, která to popisovala velmi podrobně. Ano. Na všech Itálie žije, teď nemůže být na ulici už nějakých 10 dnů nebo jak dlouho. Takže já vybrouzdám i blok a podívám se na ta data. Protože mě fakt zajímá, jak to teď dopadne v té Itálii, jestli to prostě i bez těch opatření, jestli do toho měsíce se to zastaví taky. Ne, moment. Nebo moment. Ne. V Itálii není nic bez opatření. V Itálii se stalo to, že když to začalo neúnosně růst, tak zavede ta opatření, po zavedení těch opatření to dál roste. Ano, pochopitelně, protože to je 14 dní, to je jasný, řekněme ano. Co mám pocit, že se v posledních dnech děje, že už se nezvyšují denní počty mrtvých. To znamená, že už to nejde nahoru, ta křivka, že každý den umírá nějakých těch půl lidí. Ale přesto, že ty nemocnice jsou naprosto zahlcený a nepodává se vlastně ta péče, těm lidem, tak už nestoupá ten počet mrtvých. Tady je to taky zvláštní trošku, že proč to nejdřív bylo a teď ne, i když jsou stejně zalecený. No ne, tak ono to znamená, že kdyby měli kapacitu postarat se o všechny, tak by denně neumíralo 300 lidí, ale třeba jenom 100 nebo 80. No ale teď ji taky nemají a už to klesá, ten počet těch mrtvých. A tu kapacitu stále nemají. No. Tu kapacitu stále nemají. Přesto to klesá. Jo, tak tady by mě zajímalo, čím to podle vás je, pánové. Neklesá to, stabilizovalo se to. To není to též. Tak dobře, tak stabilizovalo, ano. Tak stabilizovalo, jo, dobře, v pořádku. Mně to připadá, že je to docela jasné. Zavedli ta drsná opatření a během nějakých plus minus 10 dnů začalo už nepřibývá případů tolik. Jo, protože že ti nakažení lidé Tam to rychle přibylo, ale už teď není tolik té nové nákazy. To znamená, on se to stabilizovalo na nějakých počtech. A takže je to drsné zařízení, jako bylo v té Číně, nebo ne takové? Martin říkal, že ne, jo? Tak já teďko nevím, jak to vidíš ty, Petře? No to co na Facebooku popisovala Monika Pivony, tam je to vyloženě tak, že má nějakou jednu hodinu jako během dne, ve které si smí dojít na nákup do nějakého toho jednoho obchodu a jinak musí sedět doma. Což je od zítra tady u nás taktéž, že? To tady zavedli, myslím, že od 10 do 12. Jenže u nás je ještě jedna mezera, o které možná Martin ani neví, že by se zděsil, kdyby o ní věděl. A sice, že pokud někdo bydlí v Čechách a pracuje v Německu nebo v Rakousku, tak tam může dál jezdit každý den, jezdit ráno tam, večer zpátky, bez jakékoliv kontroly. To znamená, ti lidé se vrací, tady to budou roznášet a neplánuje se pokud tím žádné takové omezení u nás. Ano, to je pravda, vím o tom, nicméně dnes bylo řečeno, že od zítra se tím pendlerům budou dělat kontroly na hranicích, jestli nemají nějaký příznaky. Ale myslím si, že to je zbytečný v okamžiku, když jsou v té fázi, kdy jsou nakažený, že jo, a ještě ty horečky nemají ty příznaky, anebo je taky třeba vůbec nemusí mít. Setkali jste se taky někdy s tím, že prakticky toto onemocnění proběhlo bez nějakých jakýchsi příznaků, skoro vůbec žádný. Myslím, že to říkali, zmiňovali v televizi, že to prakticky nemělo skoro vůbec žádný příznaky, že to ty lidi ani nevěděli, že to prodělali. Já ještě právě k té souvislosti těch bezpříznakových jsou, jo? Ano. Jsou to zejména lidi mladí.
A to se ví, to děti, teenagery a podobně. Což ale neznamená, že nemůžou i děti umírat, ale prostě statisticky se, ty příznaky jsou slabší u mladých lidí. A teď k tomu já jsem chtěl vlastně poznamenat jednu důležitou věc, která se u nás málo diskutuje a která je strašně důležitá a kterou zavedli v Koreji, nebo respektive všude se o to snaží, ale nejúspěšnější byli v Jižní Koreji, a to je doprovázet tu karanténu plošným testováním. Nebo co nejplošnějším. Co nejplošnějším. U nás o to bude snaha. Primula se o to snaží, že dovezli jsme testy, hodně se o tom diskutovalo a já věřím, že se to rozjede a že to fungovat bude a že to hrozně moc pomůže. Protože to je právě ono, jo? Že se řekne, je to pendler, změříme mu teplotu, když je to dobrý, tak může jít. To je špatně, pochopitelně. On má být opravdu vyšetřen. A nejen vyšetřen, ale mají být vyšetřeni všichni, s kterým chodí do pravidelného styku, nebo byl poslední 3 dny ve styku, nebo jeho pracoviště a podobně. To totiž umožní, nebo může umožnit to, co se dělo v té Koreji. A v té Jižní. A sice dřívější ukončení karantény. Tady nám to... Moment. Já jsem teďko neprozřetelně asi vzal, počkej, vydrž, prosím, on tady zašlo to hrozně rušit. Já jsem teď vzal do vysílání na druhý Skype Petra. Já myslím, že počká, a ono to zašlo takhle hrozně rušit. Promiň, že jsem do toho skočil. Petře, aby jsme to nějak vymysleli, ty jsi něco chtěl říci, to je druhý Petr, to není Petr Hampl, to je jiný Petr. Petře, ty jsi něco chtěl říci, jsi totiž na druhém Skypeu, kde mám i Petra Hampla, takže prosím, jestli něco tak řekni a zase to budeme muset vrátit zpátky. Prosím. Určitě, já se omlouvám, tady Petr Střebiče, ono taky se říkalo před nějakým cvičením, půl rokem nebo kdy bylo nějaké cvičení a že se dělá nadměrný počet rakví do světa nebo tady u nás dokonce, teď si to přesně nepamatuju, jo, takže asi ty rakve budou využitelné najednou, že? Takový ty cvičení různý taky byly, jo, v těch metrech nebo tak dále, takže muslimáci, že vždycky jsme byli proti tomu, aby chodili zahalení, teď chodíme zahalení my, budeme na to zvyklí, až tady budou muslimáci, tak prostě už to nám to přijde jako celkem normální, řekneme, no když jsme vlastně taky byli zahalení, jo. To jsou takový detaily, který jako... by se vypadaly jako naprostá konspirace, něco směšného, ale něco na to může být samozřejmě, nevím. Petře, ještě něco, prosím tě, protože ono to dost tak jako ruší do toho. Ano, jo, tak já myslím, že snad všechno a pěkný večer, děkuju. Ano, odpověď se prosím tě, aby nám to nerušilo, děkuju. Ano, odpovím se. Tak teďko do toho skočil s týmato námětama. Ty jsi ještě chtěl dopovědět, Martine, viď? Ne, že prostě jsou dvě cesty, které tomu můžou pomoct. Plošná karanténa, co nejpřísnější, a plošné nebo co nejširší testování, protože to může umožnit jednu zásadní věc, a to je vlastně vracet ty lidi do života dřív. Jo? Vemte si, že tady nám běhají třeba policisté nebo lidi, co rozvážejí potraviny nebo a podobně, a klidně to mohou být přenašeči, občas je někdo v karanténě, občas to někdo od někoho chytí. Jo? Normální by bylo ty policisty vyšetřovat denně, že jo? Ty lidi, co třeba pomáhají starším lidem vyšetřovat, aspoň než začnou, a pouštět tady tomuhle jenom lidi jaksi prošetřené, to samé řidiči kamionu, já nevím co všechno. A to druhé se u nás už rozjíždí, jo? Ale zase jsme viděli neuvěřitelný skluz jaksi v celé té naší společnosti a neuvěřitelně jakoby špatnou reakci, protože oba ty modely, oni jako oba fungují, ale dohromady fungují nejlíp, že jo. A my jsme viděli ten wuhanský, viděli jsme ten jihokorejský a vymýšleli jsme něco jiného nebo tak. A já se vlastně teď, Petře, tebe zeptám, jo. Ono to samozřejmě celé, o čem tady mluvíme, sedí na tu tvojí mně známou teorii neschopných globálních elit, nové aristokracie, že jo, a která v zásadě říká, že tak dlouho jsme si vybírali do čela různých struktur ty největší neschopy, až se nám ty struktury naprosto zhroutily, že jo. Ale ta otázka je, jestli vůbec na ní je odpověď, proč až tolik? Proč vlastně ty od VHO přes vysoké školy, premiéry státu, proč ty struktury vlastně celého západu zareagovaly takhle šíleně
blbě, kulhavě, lamely, jo, přestože tady jde o životy. A přesto, což je důležité, tady jde o jejich životy. Protože většina těch lidí nejsou mladíci, že jo. Můžeš to nějak okomentovat? Já bych tomu, Martine, připomněl to, že to, jestli člověk si udrží nějaké křeslo ministra nebo náměstka nebo nějakého jiného experta, to nezávisí na tom, kolik zachrání lidí nebo jak je úspěšný. To záleží na tom, jaké má mediální pokrytí, jak moc má, kolik má vlivných přátel a podobně. A ono to je jenom taková drobná ukázka. Před pár dny se ptali ministra Hamáčka, proč už někdy v lednu neobjednal nějaké věci, které nebyly objednány. A on na to odpověděl, kdybych to byl objednal a pak by se to později nepoužilo, tak on řekl nějak, vy byste mě sežrali nebo něco takové. Ale to je pravda. Ale fakticky tím myslel, měl bych negativní mediální pokrytí. Přesně potom tak. By byly ty články, Hamáček objednal nějaké testy, které si nepoužili. To je pravda. A ministr Hamáček nikdy nepůjde do takového rizika, že by měl zbytečně negativní titulky, radši nechá umřít 100 000 lidí. Kdyby takovou povahu neměl, tak by nebyl předsedou sociální demokracie a skončil by na nějaké krajské úrovni. Takže on je podle toho vybírán. A to je jedna věc. To platí pro všechny prakticky strany a pro všechny státy na světě, pro všechny politiky. To je stejné pořád, ano. Když jsem mluvil o té karanténě a ptali se ho jako ministra vnitra, jak tedy bude tu karanténu vymáhat, a když řekl, no tak to ty lidi zavřeme, nebo nějak drakonické pokuty, to bylo nepopulární, tak on začal apelovat na jejich svědomí, že ti lidé určitě mají tak dobré svědomí, že to budou sami dodržovat. To byla jeho odpověď jako ministra vnitra. To je naprosto děsivé podle mě. Ale všimněme si, Petře, když se rovná takový svět, že dokážeme země třídit. Nejhorší a nejskorumpovanější a nejneschopnější režim na světě v Německu. Jednoznačně. Potom vidíme, možná ještě ve Francii, to jsou takové dva podobné státy. Pak vidíme jiné evropské státy, že jsou na tom také mizerně, ale o maličko lépe. Vidíme tu bývalou východní Evropu, že na tom ještě lépe než ten západ. A pak vidíme třeba to Rusko a tady byly jmenované nějaké africké státy, Čínu, které na tom tak špatně nejsou. To znamená, jde v podstatě o to, jak moc je ta země civilizovaná, nebo jak moc dospěla do toho ideálního modelu světa nebo země, řízené tou novou aristokracií, těmi skutečnými humanisty, manažery, experty, já nevím, jak tomu budeme říkat, prostě těmi idioty, kteří sice na jednu stranu nedokážou vyřešit vůbec nic, ale dokážou nesmírně zdatně bojovat o své funkce, nesmírně zdatně intrikovat v těch organizacích, nesmírně zdatně vytvářet pozitivní mediální pokrytí, to je důležité, a kteří nakonec reagují pokaždé stejně. Ať je to migrační vlna, nebo nemoc, nebo něco jiného, pokaždé mají tu svou jednu reakci, kterou si naučili a díky které tam ta paní Merková drží, nebo pan Hamáček. Tak, výborně. Mně se to akorát hodilo, já jsem jako vzal další telefon a vidím, že je pauzička, tak já ho vezmu do vysílání. Radku, prosím si ve vysílání. Povedlo se to, přesně. Prosím. Jo, děkuju, zdravím všechny. Ano. Já chci jenom povědět jednu věc, že tady se mluví o tom, proč ten a ten jako politik nebo premiér neudělal to a to, či ono, jako v danou chvíli, jakože to třeba udělal pozdě. A já to, jak to tak sleduju, tu politickou situaci, tak vidím prostě tady toho našeho premiéra Babiše, že v podstatě on nemůže udělat nic, co by chtěl, nebo co by mohl v daný okamžik rychle, z toho důvodu, že na něj prostě číhá opozice, která prostě sechytne každýho hovna, každýho prostě problému, všeho, čeho by se dalo zneužít, a on neudělá nic, co ještě neudělali ty ostatní ty ano, státy. Ano, přesně tak. Jo, takže on si nějakým způsobem prostě drží tahle ty vrátka, aby nebyl zlikvidovaný. A ty ostatní to neudělají taky dřív, než to neudělají ostatní, a jsme přesně u toho stavu, že dokud to neudělá ten druhý, tak to neudělám ani já. A protože to neudělá ten druhý, tak to neudělám ani já. Prostě začarovaný problém je v tohleto politickém systému,
který je takhle demokraticky nedemokratický, že ten člověk, který by měl vládnout, měl by rozhodovat a měl by dělat ty daný prostě potřebný kroky a věci v tu danou chvíli, on nemůže, protože je v takovýmhle prostě, jako bych řekl, sevření z toho důvodu, že ty supy opoziční jenom čekají na nějakou chybu, kterou by on udělal jako dřív a oni by hnedka zneužili toho, že to udělal neuváženě. Takže on musí, on je v takovéhle situaci, že on všechno musí udělat s takovýmhle zpožděním a z toho důvodu to nese takovýhle důsledky. Ano. Takže tohle to je smůla a chyba tady toho stavu, tady té situace politické, tady té pseudodemokracie, jak říkal Karel Kryl, demokratury. Já s tebou souhlasím, ano. Martine, vyjádři se k tomu určitě, on je to další telefon. Děkuju, ale nebo mám vzít nejdřív další telefon? A pak si vyjádříte. Ten telefon a necháme si Babiše, buď to v tam dobře, korporuju, anebo... Ono to určitě bude navazovat. Díky moc na telefonu, Radku, a já beru dalšího. Díky. Tak, věřím, že se slyšíme. Haló, jste ve vysílání rovnou. Kdo pak volá? Dobrý večer, posluchač z Prahy. Prosím, můžete mluvit. Já jsem se chtěl zeptat, je to trochu černý scénář, ale jaký je váš a vašich hostů názor na to, že cílem je hlavně, aby jsme třeba i vděčně přijali očkování pokorně a stali se z nás tedy zombí, roboti a to by bylo prostě konec. Děkuji, budu poslouchat. Ano, dobře. To jsem se ještě zapomněl zeptat, když jsme se bavili o těch vakcínách a podobně, jestli byste byli, pánové, schválně se zeptám, kdyby se teď vynalezla vakcína na to, byli byste, nebo i lék třeba, jo? Byli byste ochotni za tohoto stavu se nechat očkovat? Petře, nejdřív ty. Byl, je, ano nebo ne? Jednoznačně ano, já jsem příznivec očkování. Dobře, Petře, teda Martine, ty? No, není co řešit. Kdyby nebylo očkování, tak nás tady teď nezabíjí korona, protože už bychom pravděpodobně zemřeli na právě neštovice nebo něco podobného. Takže taky by si byl ochoten. A pozor, za současného stavu, nebo ne současného, ale toho, který tady panoval, řekněme v lednu, za současného stavu politiky, dopravy, zdravotní služby a tak dál, kdyby se do Evropy dostaly ty pravé neštovice, vyhubené očkováním, jo, tak bychom na ně umírali úplně stejně, jenom rychleji a ještě bychom u toho měli škaredý obličeje a byla by to trošku jiná smrt. Příjemnější, ale rychlejší, ale stejně šílená, protože ale k tomu se můžeme vrátit. Ale toho Babiše, jo. Dobře. Já tady není, kde kdo na něho nadává nebo nenadává a já jako nějak jeho obdivovatel nejsem, to se obecně ví. Byť kvituju, a to se asi zhodnem, že je mnohem lepší, že tam je Babiš, než kdyby tam byl kdokoliv z demokratického bloku, nějací ti Fialové, Bartošové, jak se prostě jmenujou, jo. Je to prostě v současné době je taková ta nebo jedno z těch poměrně dobré ze všech špatných řešení, takhle to řekněme, ten Babiš. Ale jinak to, co tam ten pan telefonista říkal, že on nemůže, protože ho drtí ta opozice a ti novináři a podobně, to je přece blbost. Jo? On teď může, prosím vás pěkně, prakticky úplně všechno. Protože jednak máme nouzový stav. A no jo. Jednak má... Ne, pozor, navzdory kecům opozice má neuvěřitelnou podporu veřejnosti. Praha a Česká televize opravdu není veřejnost. A v neposlední řadě žijeme přece ve světě. Ten je neuvěřitelně zvláštní. Kdy se jaksi dopady opatření nebo neopatření a rozhodnutí neprojevujou jako v normální politice za rok nebo za pět let nebo tak. Ale vždyť to vidíme jaksi ve dnech, jo? Udělal by, řekněme, zavřel by průmysl, jo, hypoteticky. Tak by klesl počet přenašečů, že jo, začala by se ta křivka za týden, za 10 dnů. Ale kdo to v politice má, když děláte, měníte daně nebo tak, tak máte výsledek za rok, za dva, v příštím rozpočtovém období. Tady by to měl za 10 dnů a podívejte se, tady máme Česko, udělalo tohle opatření, Německo ho neudělalo, Němci jsou na márách, Češi jedou. Jo? Za 3 týdny už můžeme ten průmysl zase začít otvírat. To by byla situace, kdyby se před 14 dny zavřel. Versus situace
Teď ho teprve budeme zavírat, porostou nám ty případy a pak se z toho budeme velice těžko vymotávat. Prostě mu nikdo nebrání dělat přesně to, co musí. Jo? Nebo to, co chce, nebo ono to ne, musí, protože to, znovu opakuju, není to nic nového. Věděl to každej purkrabí středověkého hradu. Věděl to každej správce přístavu v 18. století, 19. Když to udělal, bylo dobře. Když to neudělal, dostala se do Evropy černá smrt. Že jo? To se stalo ale neměl zanedbáním povinnosti. Tenkrát, jo? Když vládla aristokracie, tak neměli za sebou tu opozici. Jo? To bylo trochu v jiné, protože oni opravdu číhají. Podívejte se, jakou a co udělala ta opozice? Jako zatím ne, ale odezní to, přijdou volby a prostě ta opozice to využije. Ne, a to se všichni bojí právě. Já myslím, že se právě velice mýlíte. Ve volbách bude mít problém, protože něco neudělal. Ne protože něco udělal. Jo? Nehledě na to, že která opozice, že jo? Tady v podstatě ti milion chvilkáři jsou milion chvilkáři umřou, to je třeba si uvědomit, protože jak to nedodržovali pravidla, zhromažďovali se, oslavovali MDŽ ještě v době, když to bylo jaksi velice riskantní. Jo, ta opozice tady nebude, jo? Teda tady ta nebezpečná. A všelijaci ti Fialové a tak, ti samozřejmě budou říkat, vždyť jsem to dělal taky. Jo? Já vůbec nejsem rád, že tím zachráncem země bude Babiš. Jo? Fakt nejsem. Byl bych mnohem radší, kdyby to byl, já nevím, pan doktor Prymula. Jo? Ale hold, tak to bude a takhle ho budou lidi vnímat a kdyby jednal ještě rázněji, tak by ho tak vnímali ještě intenzivněji. Hmm. Takhle asi. Já a co se týče pozice, jestli můžu? Petře, momentík ještě. Já se omlouvám, volá tady někdo zdaleka ze zahraničí, tak já nechci mu vyčerpávat kredity, tak já ho vezmu do vysílání a potom na to odpovíš, ano? Tak, prosím, jste ve vysílání, můžete. Dobrý večer, prajem, tu je Josef, zdravím vás v studiu. Odkud voláte, prosím, odkud voláte? Z Rakuska. Z Rakuska, dobře, tak povídejte. Chcem sa opýtať v štúdiu vás a aj vašich hostí, že či rozmýšľali nad tým, či by sa dali zaočkovať s tým rizikom, že v tých očkovaniach bude už aj zároveň mikročip. Pretože táto technológia už dávno existuje. Hej? Takže aj toto je jeden dôvod, prečo taká strašná hysteria ako presadzovanie určitých cieľov nového svetového poriadku. Ďakujem. Do počutia. Dobře. Tak já nevím, jestli na to chcete odpovědět, anebo nejdřív k těm volbám, nebo k těm... Petře, tak nejdřív ty. Když tak tomu se určitě ještě dostaneme, tak k tomu mikročipu a podobně, tomu očkování. Prosím, Petře, ty jsi chtěl odpovědět. Tam je takzvaná opozice. Mm-hmm. Ta možná bude za 4 měsíce nadávat panu Babišovi, že nezavřel ty fabriky. A bude říkat, že bychom my byli u moci, my bychom to byli určitě zavřeli, ale Babiš, který je skorumpovaný a šomu jenom o jeho zisk, tak schválně nezavřel fabriky a tak dále. Ano. To znamená, cokoliv udělá, vždycky ta protistrana na ní bude nadávat. Vždycky, ať to udělá tak nebo tak. Přesně to jsem chtěl říct, ano. Přesně já se obávám, že jste narazili na něco jiného a to jsou limity jeho osobnosti. Uh-huh. Tak jako se neodvážil smést tu Českou televizi, i když jí měl na opatě, a tak jako se neodvážil Německu říct, sorry, české zdravotní sestry a čeští pendleři už tam nebudou jezdit a je mi jedno, co vám to udělá za problémy, prostě neměl tu odvahu, tak taky vlastně ty karanténní věci postupují tam, kde je nejmenší odpor. Takže drobné hospody to zavřel hned, tam se nečeká žádný odpor, fabriky se ještě neodvážil zavřít, i když tam je teď ta změna, že Škodovka to zavřela sama, takže možná, že je nějaká šance, že dojde i na ostatní. Ale když někde čeká odpor, tak tam to nedělá. Což lepší, než kdyby pořád je to lepší, než kdyby nedělal nic, ale tenhle problém tam je a ten asi u pana Babiše bude vždycky až do konce života. Je to tak. Co se týče informací, vybrouzal jsem to. V Itálii byla totální karanténa zavedena 10. března. Já jsem teď měl zase, jsem přebíral hovor, neslyšel jsem, Petře, poslední totální karanténa. 10. března byla v Itálii zavedena totální karanténa. Aha, 10. března. Tak je to vlastně 7 dní, jak je to týden. Ano, od té doby. Takže svým způsobem, kdyby to mělo scénář jako v Číně,
tak by to vlastně do měsíce, dalo by se říct, by se to mělo obrátit přesně tak, jako v té Číně, ano? Dobře, ano. Tak uvidíme, tak se počkáme. Myslím, že tam to bude maličko rychlejší, protože tím, že ty počty smrti už jsou stabilizovány, už nenarůstají, tak čekám, že další vývoj těch chřipek bude spíš už dolů než nahoru. A nemyslíte si, že ten vir, tento, který je tady vlastně v Itálii, že už to není ten původní vir, který se vyskyt jakýmkoliv způsobem, nevím, v té Číně, není už zase trochu zmutovaný, modifikovaný, nebo tak? Co já myslíte? Já jsem Martina. Martine, já to mám telefon, ale nejdřív odpověz. Jo. Ne, ty nejdřív odpověz. Viry mutují, samozřejmě, každá nukleová kyselina mutuje a mutuje čím více jí je, jo? Ale, a těch virů je tady spousta. Ale uvědomme si, že zmutovat neznamená změnit funkci a protože na to pořád fungují stejné testy a stejné markery, tak funkčně je to prostě to samé, jo? To, že to jako mutuje, to... Všechno mutuje, jo? A jako my tři vypadáme trochu jinak, tak i ty tři jednotky toho maličkého viru budou pro, když by se na to dělal čtvrtý vir, tak by pro něho vypadal každý trochu jinak, jo? To je normální, to ono, prostě variabilita v přírodě je. Ono totiž, co je zajímavý, ještě než vezmu ten telefon, tak si myslím, jsem si všimnul, že když to bylo v té Číně rozjeté, tak to prakticky nešlo, když to řeknu lidově, nešlo moc na bílou rasu nebo jinou rasu než tu žlutou. Tenkrát si to všimlo mnohem lidí. Ne, vypadalo, skutečně tak vypadalo, jestli to tak bylo ve skutečnosti, já nevím. A teď naopak zase v té Itálii se to zase nic moc netýká těch Číňanů, který tam jsou a kterých je tam dost. Spíše to odskákávají ty Italové, než ty Číňaní, kteří tam jsou. Tak teď nevím, jestli to je tím, že to je jiný typ viru, anebo ty Číňaní, že už jsou na to tak trochu imunní. To je strašně jednoduché vysvětlit, jo? Ano. Všimněte si, že nejukázněnější a nejpřipravenější jednotka naší společnosti jsou Vietnamci. To je pravda, Prostě když Číňan žije v Itálii a viděl, co se v té Číně děje, tak se prostě připravil. A když řekli omezte vycházení, tak přestal vycházet úplně, když řekli dezinfikujte, jo, a prostě Číňan se chová, jak má, protože mu strýček z Číny a čínský internet a já nevím, kdo všechno to řekl, zatímco my se to musíme učit. Další taková, abych tak řekl, pověra byla, že to nejde na Afričany, na černé lidi. A teď, když sledujete ty případy v Americe, jak ve Spojených státech, tak už je to spousta basketbalových a fotbalových hvězd, která to dostala, prajeřili, že ne, už ležej, jo. A pak je teda otázka, proč to nejde do rovníkové Afriky. A já to, tomu, kdo už to ode mě slyšel, se omlouvám, ale podle mě je to tak zásadní informace, že je třeba ju tady zmínit. Rovníková Afrika si prodělává takové menší epidemie každou chvíli. Eboli, že jo, já nevím, jak se všechno jmenuje. A rovníková Afrika, oni nemusí být nějaký super chytří, nemusí mít nějakou super vědu a tak, ale už před 3 týdny hlásili naši kolegové z biologického centra, kteří tak různě cestují, a tak to se v Evropě ani 4 týdny už. V Evropě se pomalu nevědělo a zesměšňovalo se to a na afrických letištích byla drsná služba, měření teploty, kdo vypadal jenom trochu podezřele, tak mu odebrali krev, šel do karantény, prosím vás pěkně. Jo? A v takových úplně chudíčkých afrických zemích se tohle dělo. A to není, že by oni to vymysleli. Samozřejmě, že to vymysleli nejdříve kdysi dávno koloniální lékaři, ten základní postup, a teď jim to ty čínské firmy a ambasády, které tam mají vliv, připomněli, jak to dělají a nemachrujou. Jo? A oni to dělali a nemachrovali. Tak tady se zase ukázalo, že tady se nedělo nic, co by se nedalo zastavit nebo aspoň rapidně omezit, jo? Ale ukázalo se, že se ta evropská společnost prostě zachovala jako úplní magoři. Jo? A Petře, já bych k tomu magorství, můžu se na něco zeptat? Nebo jo, tam byl telefon. Ten telefon ještě a potom, jo? Tak, super. Jo. Máme ten telefon, takže Radku si ve vysílání opět ještě jednou, ale už naposled, aby se dostalo na ostatních, prosím. No, v pořádku, děkuju. Já chci jenom dopovědět tady k tomu. Samozřejmě s tím Martinem souhlasím, ale musím tady ještě dopovědět jednu věc, že jsem řekl, že tenhle ten premiér, ať se jmenuje jakoli, že nemůže dělat v tadyhle si razantní kroky nutný, který prostě by byly užitečný pro celou společnost z toho důvodu opozice. Protože ta opozice, jak sami dobře víme,
má velmi silný mediální vliv. Z toho důvodu on musí být zdrženlivý a z toho důvodu on nemůže dělat tak razantní kroky a z toho vyplývají ty škody. My to sami víme, jak ODS, ten demoblok zkrátka, jakou má sílu mediální, jakou má propagandu a jak dokáže bojovat. Že v podstatě čeká na každou chybu, kterou prostě jakoby udělal a v případě, že by byla o jeden, o dva kroky napřed, tak okamžitě Piráti a spol, že by toho dokázali zneužívat. Takže on, bohužel, i kdyby třeba chtěl, tak tyhle ty věci prostě dělat nemůže. A to se nejedná jenom o koronavir. Když se podíváme zpátky, tak to vidíme prostě jasně, že tenhle ten člověk furt jenom vyčkává, až to udělá někdo jiný a pak on to udělá taky. Z toho důvodu, aby nebyl poražený. A všechno se odvíjí tady od té moci, od doby, jako od volby k volbám a od téhle té propagandy. Takže z toho důvodu, jako my si třeba s tím Martinem nerozumíme, ale rozumíme si. Jo? Ale on tohle to vyvrací z tohohle toho důvodu, že tohle to je nutné udělat hned. Ale druhá věc je ta, jak to potom bude podaný zase těma médiama, který jsou ovládaný tady Bakalou a zase tím protibokem, který tyhle ty věci podává zrovna tak, jak se jim hodí. Jo? Takže v tom se asi rozumíme, jo? Ale samozřejmě dá se tady v tom oponovat, že by to bylo užitečný, ale víme prostě, jaký mají média sílu a ve finále, jak je to potom zneužitelný. Jo? Ano, takže já si myslím, že se bavíme o tom samým, že si v tom rozumíme, akorát jsem to jako neměl možnost asi úplně dovysvětlit. Jo? Dobře, Radku, děkujeme. Děkujeme. Hmm. Tak, super. No, tady ten vliv na ty média, především na tu Českou televizi z toho demobloku je zřejmý, přece to je vám jasný. A oni opravdu si nenechali slíbit. Dějte, pane redaktore, oni přece co tři dny jsou usvědčeni z nesmyslnosti svých tvrzení, že tady padlo tolik, za poslední tři týdny padlo tolik mediálních hvězd v podstatě do hnoje a tolik opozičních hvězd, že ten Babiš nemá nejmenší důvod si z nich momentálně nic dělat. A jak jsem na něho nechtěl prostě nadávat, tak to, že jste to tady pouštěl, toho posluchače, ono se ty limity osobnosti, o kterých mluvil Petr, před pár dny nebo hodinami, ono to běží teď rychle, ukázali v případě řecké krize, že jo. Když, jistě víte, co myslím o řecko-turecké krize na Jižním Balkáně. Tady se ještě před 14 dny vedl spor, jestli jsou větším problémem migranti nebo korona. Že jo? Ten spor byl a je obojí a nejhorší problém by to byl, kdyby to nastalo jaksi v souladu a v souhře, což pravděpodobně, a všechno tomu nasvědčovalo, byl původně nějaký Erdoganův záměr. A stalo se, co si, v detailech mě možná opravíte, že Evropská komise, to jsou prostě ti blázni, co si pořád ještě myslí, že vládnou Evropě, chtěli prosadit jakési usnesení, že Řecko musí pustit na své území ty nešťastné běžence, je to asi týden. A byli nejen, že Řecko tu hranici bránilo fyzicky, ale jim se tehdy před tím asi týdnem nebo tak nějak dostalo obrovské podpory z velké části zemí Evropské unie. A byly to, prosím vás pěkně, všechny země balkánské, Rakousko, to znamená Rumunsko, Bulharsko, jo, Rakousko, Polsko, Maďarsko. Nebylo to Slovensko, ale to nás nepřekvapuje, tam měli volby a vládne jim tam ta Čaputová, je to prostě divný. Nebylo to Pobaltí, nevím přesně proč. A pozor, nebyla to Česká republika. Jo? Tak my jsme asi před týdnem nebo tak nějak se nepřipojili v podstatě k hlasování, které bylo de facto hrozbou Německu a Bruselu, ať už prostě přestanou do tady ty věci pindat, ať aspoň neškodí. Jo. A to opět, to přece ten Babiš udělat nemohl, on to udělat musel, protože o nic nešlo, uvědomme si. Neohrozilo by nás to, stejně nám už ty dodávky zdravotního materiálu kradli. Stejně je jasné, a před týdnem bylo jasné, že Evropská unie je minulost, to je třeba si uvědomit, ta věc už tu nebude a pokud tady bude, tak
Nedovedu si představit, že by národ téhle země a národ Maďarska, Polska ještě jim na to znovu skočil. Můžeme si o tom, by bylo dobré si povídat, ale v tu chvíli si ten Babiš prostě jakoby neuvědomil, s kým potřebuje být přítel. Jo? My už nemůžeme být přítel s Německem, uvědomme si to. Země, která nám krade dodávky zdravotnického materiálu v době jaksi epidemie, prostě není přítel. A já tady podotknu jednu hrozně důležitou věc, i když se budu opakovat. Takovýhle podrazy nedělal ani Adolf Hitler Edvardu Benešovi, řekněme měsíc před Mnichovem. Obchod jel, obchodní smlouvy, dodávky se prostě plnily v podstatě vždycky až do vyhlášení válečného stavu, nebo těsně před. Jo? A tady se Německo k nám chová prostě jako válčící země, dělají ty úplně nejhorší podrazy. A je to v zásadě obdoba toho, jak se chová Turecko k Řecku, dva členové NATO a podobně. Žijeme prostě ve světě, kde už žádná pravidla neplatí. To je třeba si uvědomit. Žádná pravidla a žádné staré pořádky neplatí. A kde, co je první pravidlo, když se všechny pravidla zhroutí, že jo? Hledat, jak si pomoc nejprve na konci své paže a pak u opravdových přátel. A my ty přátelé máme, my na té řecké krizi se to poznalo nádherně, tam se nádherně poznalo to rozdělení sil a naše vláda zase zalavírovala. Takže to není, že by mu někdo bránil, jo? Angela Merkelová není Adolf Hitler. Angela Merkelová nebude nikomu bombardovat Hradčana. A přesto se jí prostě nedokáže vzepřít, že to je ostuda. Jo? Tady padla zajímavá myšlenka z tvýho pohledu, teda, že si myslíš, že to je konec Evropské unie, toto? A jenom Evropské unie, nebo vlastně celého tohoto globálního systému? Petře, to spíš ty. Já si myslím, že globálního systému, ale Petr by mě zajímal. Tak Petře. Takhle, my především nevíme, jestli je to konec. My to říkáme, protože bychom si to přáli. Ale pořád je představitelný ten scénář, že bude vynalezeno očkování nebo nějaký lék, tahle konkrétní epidemie bude nějak vyřešená, ti různí rozumkové a pánkové zase vylezou z těch svých skrýší, kde jsou ajandové, kde se teď schovávají, přijde nějaká nová vlna evropských grantů, zase budou nějací lidé korumpováni, a že ten starý pořádek bude restaurován. Byť bude samozřejmě méně důvěryhodný a lidé budou o něco více prskat, ale nakonec se to nějak podaří ještě nějaké roky udržovat. Já doufám, že to tak nebude, ale je to jeden z myslitelných scénářů. Jiný scénář je samozřejmě takový, že protože vztahy mezi státy už začaly být tak nepřátelské, že už je nepůjde napravit. Když tady mluvil Martin o tom Německu, já mám pocit, že tak jako se říká, že Spojené státy nemají spojence, ale jenom svoje zájmy, tak by se mohlo říct, že Česká republika nemá spojence, ale jenom jiné státy, které si k ním můžou dovolit naprosto cokoliv. A zase, jak nám zabavili ten zdravotnický materiál, oni ho také zabavili Švýcarsku. Ve stejnou dobu. A okamžitě se to řešilo, řešilo se na úrovni velvyslanců, možná to dokonce vypadalo k tomu, že budou přerušeny diplomatické styky, že budou vyhlášeny obchodní sankce. Opravdu ti Švýcaři to řešili velice prudce a velice rázně. U nás se to řešilo tak, že dokonce ani minister nechtěl přiznat, že nám to ti Němci zabavili. Že to tak jako v podstatě jenom uniklo. To znamená, ty Němci mají vyzkoušeno, vůči Čechům se můžeme dovolit taky cokoliv, oni to nakonec kousnou, zatímco vůči jiným ne. A obávám se, že jestli zmizí Evropská unie, tak zůstane ten stav, kdy mnozí, nebo kdy některé západní státy mají pocit, Česká republika, k těmu si můžeme dovolit úplně cokoliv. Takže myslím, že to bude takovým způsobem. No, já pořád čekám, co z toho bude. Já mám obavy, že jestliže to dopadne tak, že se vynalezne nějaký ten lék a že se to zase dostane do těch starých kolejí, jako jo, tak sice tady nastane nějaká krize, nebo nastala nějaká krize, především teda finanční a, jak bych to řekl, hospodářská krize, ale že se opět najdou ty západní banky se zase najdou, který přijdou a řeknou, to se nic neděje, to je v pohodě,
my vás z toho dostaneme, tady vám opět půjčíme, zadluží ještě víc všechny ty státy, prakticky všechny, a pojede se na novo, jenom ještě s větším dluhem. A to je to, z čeho mám obavy, že to takto dopadne. Co myslíš teda na to? Ano, Martine. Víš, co si o tom myslím? Já si o tom myslím, ale teď naprosto vážně, že země, kde mají skoro 2000 nových záchytů a tady téhleté nemoci, což je Německo, pouze za dnešní den a v podstatě ještě nezačali nic dělat, nebo velice nesměle. Uvědomme si, že oni budou mít 2 týdny zpoždění, o to více mrtvých, o to tragičtější situaci, o to větší rozvrat těch veřejných institucí, o to větší nedůvěru. Jo? Nehledám teď Spojené státy, ale ve Spojených státech se to rozjíždí naprosto smršťovitým způsobem, tak asi se ty země vůbec nebudou v pozici někomu diktovat. Jo? Jako, nějakým způsobem, jo, samozřejmě se budou snažit. Ano, potečou do té ekonomiky asi nějaké peníze přes Evropskou banku nebo něco, jenže ty peníze budou mít, gentlemani, čeká nás hyperinflace. Právě. No, to zhoří, tady ten bankovní systém zhoří jako papír a tím pádem budeme, je to na nás, co si s tím uděláme. To je třeba si uvědomit a teď bych nějak tak pozitivně zaapeloval na posluchače nebo diváky, aby si teď uvědomili, co je doopravdy důležité, co doopravdy funguje a v čem naopak ten systém naprosto, ale naprosto selhal. A my to už víme, jo? Fungujou místní zásobování, místní podniky, malé podniky, soused, který něco umí, soused, který má slepice. Já vím, že to zní téměř bukolicky, ale tak to je. Co nefunguje, nějaké dluhopisy, které mám v nějaké bance, kde mi ani neberou telefon, protože jsem malý klient a oni něco zachraňujou. Jo? Co je úplně na nic, nějaká auditorská firma, která umožňuje, jestli dostanu normu ISO nebo nedostanu normu ISO, co já vím, na převodovky na jízdní kola nebo takovýhle prostě věci. Jo? A aby si toho prostě posluchači a diváci pořádně všímali a nenechali si to už znovu prostě nabulíkovat do toho systému, který to samozřejmě bude zkoušet. Jo? Samozřejmě. Teď máme jaro a máme tady v Česku 1000 hektarů zemědělské půdy, kde mají podle nějakých dotací nasmlouvané nějaké plodiny a nějaké pravidla. Jo? Zároveň máme strategické zásoby potravin na den a půl. Já předpokládám, nebo varuju, nebo nevylučuju, že ten samý problém, který jsme tady doteď měli ohledně zdravotnických pomůcek, nastane ohledně potravin. Jo? Potraviny jako zbraň, Německo zadržující maso, já nedovedu si představit, může se to stát. Jo? Pokud zemědělci, my u nás bohužel máme hrozně málo zemědělců a máme ty dotované agrokomplexy. A pokud tedy ti zemědělci a agrokomplexy zasejou zase tu řepku a ty technické plodiny, tak se můžou velice divit, že sice nasmlouvané dotace dostanou, ale v hodnotě nominální, nikoli inflační, to znamená nedostanou nic a nebude co žrát. To znamená, teď je čas, nemluvím o zemědělství, ale obecně, začít celostátní jaksi pasivní rezistenci vůči těm evropským blbostem, protože jestli teď začneme, tak to za 3-4 měsíce, půl roku může být otázka života a smrti. Prostě ty inflační peníze nebudou, za to si nic nekoupíme a prostě není vyloučeno, že bude hůř kvůli tomu napětí mezi evropskými zeměmi. Ale ještě jednou musím, budu hned tady. Dobře, já zatím vezmu teda telefon, takže paní Lenka je tam. Paní Lenko, prosím, povídejte. Já bych položila otázky, dobrý večer. Pane Konvičko, je možný, nebo pan Konvičko, teďko si odskočil zrovna, takže zkuste to na pana tak. Petra. A co teď? Nevím. Tak já počkám chvíli. Tak otázku, nemůžeme čekat. Tak řekněte otázku, Petro, odpoví, když tak pan Hambl odpoví. Dobře, tak třeba bude to taky vědět. Já jsem se chtěla, to je, jestli už se ví, že si ten vir může takovým způsobem zmutovat, jako třeba vir chřipky, že se opakuje tady zimu co zimu. A takže bychom vlastně tady ten koronavir měli s nějakou obměnou každý rok. A potom druhá otázka, to by spíš teda pan Konvička, on včera o tom mluvil krátce, jenom já jsem to nikde nenašla. Respektive našla, ale už to asi nemůžu zpátky najít, že ten vir přizpůsobuje neplodnost. A mě by zajímalo, jestli jenom u mužů, nebo i u žen, nebo u obou.
a jestli to je trvalý nebo dočasný, jestli už se to ví. A případně pan Hampl, jestli by se k tomu třeba mohl vyjádřit, ale to zase záleží na tom, co by řekl pan Konvička, že s tou neplodností. Jestli třeba už mohla začít redukce na zlatou miliardu. Dobře, díky tak moc, paní Lenko. Děkuju. Tak začneme od konce. Když jsi teď přišel a slyšel jsi to ten konec, jak je to s tou neplodností? Jo, to byla jedna z prvních informací, kterou jsem o tom slyšel před 5 týdny. Od koho, prosím? Prosím? Od koho, prosím? No, počkejte, nejen slyšel, ono je to publikované, ale podstatné je prostě, že hned jak se začalo mluvit o poškozených nebo o napadených tkáních, tak to byly plíce, srdce, roznožovací orgány. Jo? A jsou už o tom publikace i jaksi populárním tisku, typu Scientific American, i teda v odborném, že to ten problém tady opravdu je, ale já vám teď neřeknu a asi vám to neřeknou ani v těch odborných publikacích, jakoby kolik a do jaké míry a jestli to je trvalé nebo dočasné, protože ta otázka od té posluchačky je nezodpověditelná. Uvědomme si, že první vyléčené lidi máme někde v Číně a máme je tam měsíc, ty opravdu vyléčené, kteří byli označeni za vyléčené. A nikdo vlastně neví, jaký je jejich... Slyšíme se? Ano, slyšíme, samozřejmě. Jo, nikdo vlastně neví, jaký je jejich reálný stav těch lidí, jestli ty následky mají... Kočičko, běž pryč. Jestli ty následky mají trvalé nebo dočasné, protože když si vezmete, tak po zápalu plic taky třeba ještě měsíc, dva špatně dýcháte. Po normálním takovém tom, co se léčí antibiotiky. Jo? Takže to se ještě samozřejmě neví, ale z principu fungování toho víru, po jakých jde tkáních a co dělá, tak on prostě napadá mužská varlata. O ženách nevím, nečetl jsem, neviděl jsem studii, omlouvám se posluchačce, ale jako muže mě víc zajímala ta druhá strana. A hned k tomu musím dodat jednu fakt strašlivou úvahu. A ono už to tady padlo, jo? Vadí nám roušky, najednou nosíme roušky a teď si do toho ještě představte masovou neplodnost, mužů, kteří prodělali tuhletu pandemii. Jo? A my všichni samozřejmě víme, že tam, kde je hodně neplodných mužů, tam vznikne jaksi přirozenou cestou hodně polygamních mužů. Jo? Nebo prostě někdo musí ty ženy, jak si tak říkajíc, obsloužit. Takže ta představa je naprosto hororová. A já si dovedu představit, že až to pomine, tak krom toho, že Jandové a Rozumci a Pánkové vylezou z děr, tak vylezou i různí islamští duchovní a propagandisté a začnou říkat, vidíte to, teď to máte, vlastně ten Allah měl pravdu, poslal na vás tenhle trest a tyhle ty prostě věci. Nemyslím si, že by se to nějak vážně, jako, že to bude vážná otázka, ale jsem skoro přesvědčen, že se najdou blbci, kteří tohle to budou vykládat a právě proto, že tam ta hrozba té neplodnosti je, ale není to jediná hrozba, je tam ta hrozba, tak nejlepší, co můžeme udělat všichni, je se nenakazit. Jo? Takové, tak to prostě je. Tady je zajímavé o té polygamie, ale to přece vyhovuje ty muslimům, ne? To jsou přesně, no ty jsou polygamní, takže to je přesně ono. Dobře, Petře, a teď ty k té otázce z kraje, co říkala paní Lenka, abych pravdu řekl, přesně nevím, ale ty se určitě pamatuješ. To bylo na tebe. Ono se to taky týkalo vlastně toho, jak moc, a sice ono to fakticky na Martina. Ano. Jestli bude moct do budoucna počítat s tím, že se ta korona bude vracet stejně jako chřipka, každých pár měsíců nová sezóna. No, to fakt neumím, jo? To už je vysoká epidemiologie, ale... Já se zeptám, proč by neměla? No, nakonec je to návrat SARSu, že jo? Hold evoluce vytvořila, nebo ano, něco vytvořilo takovýhle systém, který navíc je znám u některých skupin zvířat, koně třeba mývají podobná ochoření, a takže proč by neměla, ale zase to poučení je naprosto jasné. Jo? Zaprvé věda, vývoj, to opravdu ano, protože těch nadějných cest k vyléčení a tak je opravdu hodně, a za druhé prostě mnohem lepší hygienická nebo řekněme epidemiologická služba. A protože znovu připomenu, v Africe se jim co pár let vrací ebola, jo? Ale vždy ji dokážou, nebo vždy ji zatím dokázali rozumně lokalizovat a nějakým způsobem potlačit. Tak když se nám bude co pár let vracet
korona, no tak prostě už budeme poučení a jakmile se to někde objeví, tak to oblast zalígrujeme, zavřeme lety, zakážeme, zavřeme fabriky a za měsíc je po ní, jo? To, co my jsme provedli jako západní civilizace, prostě vlastně v podstatě jenom západní civilizace, Petře, že jo? Jižní Amerika taky má problém. Ale Rusové nemají problém, Afričani nemají problém Rusové, Afričani nemají a Číňani nad ním zvítězili. Indie ještě se neví. Ale to, co jsme udělali jako západní civilizace, říkám, byla největší hloupost, co jsme vůbec mohli udělat. Jo? Ty letadla měly být na zemi 18. ledna na 14 dní. Jenže holt jsme chtěli zachraňovat ekonomiku, bali jsme se následků, tak budeme chcípat. Já bych dokonce možná řekl ne zachraňovat ekonomiku, ale že ty západní státy byly v tu chvíli tak paralizovány tím strachem toho vůdce, že něco udělá špatně, že budou špatné noviny, titulky. No. Nakonec se ten Merkelová je to úplně nejlépe vidět. Ano. Ona se neodvážila přijmout žádné opatření, ale ve chvíli, kdy už to dělali všichni kolem a ona by byla jediná, tak zase jí hrozí opačně novinové titulky a najednou ona následuje. O ničem jiném to není. Není zatím žádný plán, žádný záměr. Je to, jo, to souhlasím. Ale Petře, vem si, jaká spuchřelost a to ani není arogance, prostě tupost a zblbost tady zavládla, protože rozumíš, znovu se k tomu vracím, je 13. století, seš půrkrábím na nějakém, to znamená zastupujícím velitelem nějakého hradu prostě a nastane takový průšvih, to se tehdy dělo co generaci, že jo, nastane takovýhle průšvih. Ten člověk prostě věděl, jo. Dneska sice nemusí vědět, protože jsme hloupější než v tom 13. století o něco, ale jak to, že neměli ti frajeři tu bílou obálku? Pak by mohla ta Merkel, víte kterou, za Komančů jsme ju měli, jo. Uvědomme si, že s biologickou zbraní se počítalo na cvičeních chemické obrany, že jo, na branných cvičeních a podobně a v podstatě to, co měli udělat Italové a Merklova a všichni tady hlenský kreténi, tak to opravdu v 80. letech věděl každý vojenský zdravoťák. Jo? Teď jsme se to učili na Gimplu v branné výchově. To je, jo, já jsem už potom se vojně tak nějak vyhl. Ale to tady nebylo nic, o čem by měli novináři kecat. Jo? Prostě byl jsem bílou obálku, ta říká v případě, že je někde epidemie, tak se z té země nelítá a na letišti je kontrola a testuje se. Jo? A když někdo letí z té země, jde do karantény. Pro boha, co je na tom tak těžkýho? Jo? Oni nepopřeli přírodní zákony, to ne, ty zvítězí. Ale tady se západní civilizace pokusila popřít, řekněme, 200 let vědeckého vývoje. Jo, všechny, jak jsem říkal, ty Pastery a Jerzince a všechny ty frajery, kteří prostě v 60. My jsme v 60. 70. letech to učili zbytek světa. Jo? Zbytek světa to umí a takže jsme fakt zdegenerovali, jo, co si budeme povídat. Dobře. Martina, já jenom připomenu, ono, ty bílé obálky tady nějaké existují a české vlády předchozí za ně zaplatili více než 100 milionů korun. To vím. A skutečně, takže dnes existují například havarijní plány, kdyby spadlo letadlo na Českou správu sociálního zabezpečení na jejich centrálu. Jak to udělat, aby se mohli dál vyplácet důchody? A já myslím, že to zase ukazuje, jak se ten svět posunul, protože žádný z těch plánů nikdy nebyl posuzován podle toho, jestli bude funkční, ale jestli dokáže přijít konzultant v tom krásném černém obleku a mít tu PowerPointovou prezentaci a krásně o tom mluvit. A když to dokázal, no tak dostal těch 26 milionů nebo 14 milionů, odfajfkovalo se to a všichni byli spokojení, protože celý svět těch lidí, kteří tady nějak rozhodují nebo vládnou, už vůbec nebyl propojen se skutečným světem. Takže když to je dobře na PowerPointu, je to dobře všude a vůbec nikomu nenapadlo, že by to mohlo být taky jinak. A já bych poznamenal, že ten konzultant za ty miliony utracel je různě, že jo, ale jedním z kanálů, který mě utracel, byla lyžovačka v Itálii, protože v Českých horách letos bylo málo sněhu. Dobře. A že v těch plánech neměl napsáno, když vláda nedoporučuje tam jezdit,
Protože pamatujete, že před zákazem přišlo nedoporučení. Tak tam do prdele nebudeš jezdit, jo? Protože nemusíš tu vládu mít vůbec rád, můžeš si o nich myslet, co chceš, ale hold a tak. Je tu telefon, konečně, tady čeká dlouho pan Václav. Václave, tak prosím, o to víc jste čekal, tak o to víc to zkraťte. Tak prosím. Haló? No. No, tak jste ve vysílání, no. Můžem. Ještě jsem ve vysílání. Děkuju. Já obou dvou pánům děkuju. Hárejte o blbostech, prostě úplně o nesmyslech. Protože doopravdy tady jde o něco úplně jiného, než oni oba dva si myslí. Tady jde o život Evropy. A nějaký přiblblý nesmysl hovadiny, jako jestli ten nebo ten je úplně někde jinde. Prostě tady jde o život. Dobře, děkujeme za konkrétní dotaz. Tak jo, Václave, děkujeme. No, já si myslím, že nemá cenu asi na toto odpovídat, protože to je úplně o něčem jiným. Já jenom na závěr to trochu odlehčím, jestli můžu, protože máme 5 minut do konce. Pánové, já jsem dnes vyběhl ven, byl jsem na poště, kde jsem mimořádně se naštval, protože představte si, oni zastavili dodávky pošty, v pondělí to zastavili a zůstalo to viset prostě někde na nějakých těch jejich uzlech. Jo, a já potřebuju nutnou záležitost ke svému podnikání a prostě visí mi to tady někde na nějakém uzlu a absolutně se k tomu nemůžu dostat. Nevím proč, to nemá úplně vůbec žádnou logiku. To je jedno. Ale při té příležitosti jsem viděl po cestě takový pár lidí, kteří měli malé dítě, které tam teda bylo, tvrdě řvalo, že taky mu dávali prostě tu roušku na pusu, ale budiš. Ale měli takového malého psa a ten měl roušku taky, představte si to, i pes. Já jsem se tomu smál, ale teď jsem přišel domů a vidím tady 14.55 na Novinkách a tady píšou, v Hongkongu uhynul 17-letý pes, u kterého panovalo podezření, že se nakazil od své majitelky novým koronavirem. Předběžné testy u zvířete prokázaly přítomnost viru. Představte si to. Tak, a to je krásná záležitost. Co teď? Budeme se obávat i o své miláčky, že to přišlo i na psy, nebo tak? Bude to další hysterie? Nebo co? Jak na to koukáte? Přece to vyvolávání neskutečné další hysterie, nebo ne? Co myslíš, Petře, ty? Já bych řekl, že čekám, že v téhle situaci bude spíš o ty lidské životy, než o životy zvířecí. Jakkoliv Češi jsou zvyklí mít ty své miláčky hrozně rádi a jsou na ně citově velmi navázáni, tak nakonec my to slovy máme, že člověk je víc než pes, když to psa milujeme. A myslím, že v posledních dnech je vidět, že to chování se hodně posouvá, že Češi jsou schopni se velmi rychle učit, že to, co před 2 týdny, jaké chování bylo nemyslitelné, kdybych před měsícem se s někým bavil o tom, že tady budou lidé chodit v rouškách a budou se bát vycházet ven a budou disciplinovaní, tak sám bych si tehdy ťukal na čelo, že takový Češi nejsou. A houbičky jsou, opravdu umí se učit. Mm-hmm. Takže si myslím, že i ve vztahu k těm čtyřnohým miláčkům by se učili velmi rychle. Všimli jste si, že to je 17-letý pes, který už velmi, velmi přesluhuje. A to je přesně jako u těch lidí, jo. Většinou umírají ty opravdu ty nad 80 let a podobně, jo. Ale tady jde o to, jak... Tohle to, proti tomuhle se, Pavle, musím ale velice ostře ohradit. V principu je to stejný přeci, ne? Máme tady 40-leté mrtvé, 50-leté mrtvé, no. máme tady lidi, kteří třeba, já nevím, jsou třeba nemocní, ve smyslu, že jsou diabetici, ano. Ale ano, ve středověku by umřeli dávno, protože jako diabetici, že jo, kdyby neměli inzulin, ale jsme ve společnosti, kde nejenže žijí, ale jsou to třeba platní členové společnosti, otcové od rodin, majitele fungujících firem a podobně. Prostě jakmile začneme říkat, umírá jenom staří, Pavle, to jsem o to fakt nečekal. No ne, to tak, je, no protože to ne, tak, ale byl, je. Ty jsi byl horší než ty nejhorší sluníčková hovada.
protože jsi mluvil jako Merklova, uvědom si to. Jo? Jsme prostě společnost, která má nějaké zásady a jednou z těch zásad je možná láska k blížnímu, úcta ke staří. A počkej, já jsem starší než ty, mě už je 62, tak já myslel o tom. Já jsem myslel z principu, víš, aby, ne, Martin, aby se nepohoršoval. Ne, z Merklové, jo? A jako opravdu, protože tohle přece říkali ti sluníčkáři, než ty uvědomili, že ti staří taky může být jejich maminka, jejich učitel, jejich kamarád, který prostě akorát to o něm nevěděli, má arytmii srdce od mala nebo něco takového. Jo? Jasně, že staří lidi budou vždycky umírat víc. Jo? Jasně, že jako logicky, jo? Ale uvědomme si, že tohle to bylo odvratitelné. Ještě teď to je brzditelné, že ti starší lidi si taky zaplatili nejvíc na tom zdravotním sociálním pojištění, že ani z tabáku. Jo? A na tohle prostě nemůžeme přistoupit, protože jakmile začneme mluvit o tom, že teda jako ti staří, ať teda jako chcípnou, ty jsi mi špatně tak, pochopil, nebo jsem to špatně řekl. Tak jsme překročili Rubikon, jo, který, od kterého, víš co, staří, ať chcípnou, ať chcípnou, všichni, kdo Martine, a tak dále. Martine, prostě já tě musím... je naprosto, naprosto nepřijatelný. Já tě musím zastavit, protože ty jsi to velmi špatně pochopil, nebo já jsem to se špatně vyjadřil. Já jsem chtěl jenom říci, že je dobrý si tady všimnout, že to byl 17. pes, aby to se nedělala chtěl, hysterie, protože lidi budou hysterčit jako blázen, a jak říkám, už jsem viděl prvního psa a tak trochu jsem to možná nešťastně srovnal s tím, že zrovna tak se dělala hysterie i s těma starýma lidma, jo, tak ne, to jsem jenom chtěl říci. Opravdu, jak říkám, já nejsem už taky nejmladší, jo, takže to by bylo, to bych sám mluvil proti sobě. Takže ještě si k tomu přiber, že tohle není kulka, nebo milosrdná injekce, nebo skok z mostu, nebo tak, jo. Tohle máš naprosto čisté vědomí, naprosto všechno víš a týden, 10 dnů se prostě topíš ve vlastních plicích. Nepustí k tobě kněze, nepustí k tobě děti, protože jsi prostě jedovatej, jo? Dotýkají se tě jenom lidé ve skafandrech a ty s naprosto čistou hlavou umřeš. A já právě bych tady chtěl vlastně navazat na Petra a říct něco pozitivního. Zatímco Němci se vysmívali těm starým, že chcípnou, tak Češi začali ty své staré lidi chránit. A spontánně, nebyl příkaz vlády, nebo nikdo tady nemá tu autoritu, odstínili jsme ty staré lidi. Já jsem měl případy, že nějaký hospic, jo, sice zakázali návštěvy těm lidem, ale což je musí strašně smutné, ale současně, že ten personál je tam s nimi v podstatě 24 hodin, se tam přestěhoval, jo, aby nepřinášel nákazu a podobně, a taky, aby tam ti lidi třeba nebyli, jo, aby tam prostě bylo více lidí s nimi, jo. Tohle se děje naprosto spontánně ze spodu. Ten národ je neuvěřitelně ukázněný. A zatímco jsme viděli někde rezignaci, že jo, v té Anglii, možná částečně v té Itálii, někde popírání problému v tom Německu nebo výsměch tomu problému, tak tady v tomhle národě já vidím až na pár blbců jaksi přístup ve smyslu, hele, kočka, je bez roušky. No. Já tady vidím přístup, že se s tím lidi chtějí porvat, že chtějí chránit ty svoje starší lidi a že nechtějí prostě tady těm progresivistům dopřát ty jejich prostě strašlivé nápady. A v tom je pro mě, pánové, veliká, veliká naděje. Dobře, teď tu máme ještě telefon, Čestmír, on volá vždycky na závěr, tak Čestmíre, co nám povíš na závěr dneska? Ale na závěr to nebylo, protože mě zase předběhli některý, takže zdravím Martina, Petra, Pavla. Pavle, ty máš pravdu s tou počtou, tam jsem občanku, rozumíš, když jsem si šel dneska, tak jsem jí musel ukázat přesko, mám svoji tušku, jo, roušku a tak dále. Ale já bych chtěl normálně jako názor Martina i Petra, protože na cizích serverech teda, jo, a i na našich byly názory lékařů, jo, vědců a politiků, že vlastně nejohroženější je normálně krevní skupina A, takže já bych chtěl vědět jejich jenom názor a tak dále. Ano, to bylo oficiálně dobře, ale... i na mainstreamu. Ano, nejohroženější a nejlepší na tom je skupina 0, jo, takže ty jsou nejmín na to hakliví. No, já mám tak Bčko. Tak... Ahoj, já to chtěl bych vědět ten názor, no. Tak, děkuju. Prosím. Tak, slyšeli jste o tom, pánové, ještě na závěr? Tak co myslíš, Martine?
Na to není co mít názor, to je to prostě vyšlo statistikům, jo? A spíš je to tak jako ukazuje, že ten výzkum fakt jede. A že to sice je poměrně banální zjištění, ale z něho se asi nebude dát něco vyvodit nebo tak, ale spíše to prostě ukazuje, jak málo o tom člověku a světě pořád víme a že ten výzkum teď jede, ale není to nějaká, podle mě to není nějak důležité zjištění, jo? Možná jo, ale takových zjištění prostě ještě bude, rozumíte? A Petře, ty jsi na tom jak, to s tím zjištěním? Já bych jenom upozornil, že většinou, když přijde takováhle zpráva, tak my to nemáme z toho, že by to vyšlo v nějakém paperu a že bychom si ten paper četli. Máme to z nějaké novinářské zkratky. A ten novinář pravděpodobně si ani nedal práci, aby přečetl těch celých 20-50 stránek v angličtině, ale vzal nějaký řádek, který tam byl někdy v úvodu, kterému jako jediný rozuměl a udělal z toho hezký titulek. Takže ono to tak může být, ale na druhou stranu to, že to teď na 5 serverech nebo 20 serverech, to nic neznamená. Oni to opisují navzájem. A může se za pár týdnů ukázat, že vlastně ten výzkum znamenal něco trochu jiného. Buďme celkově takový skeptičtí, protože teď je spousta novinek a něco se potvrdí, něco ne. Tak jo, pánové, já bych to tímto uzavřel, abychom nedopadli jako v pondělí, kdy jsme to přetáhli do 2 hodin dokonce, tak to bylo, tak to bylo hektický. Začali jsme 9, přetáhli jsme to do 2 hodin, takže dneska je 11 hodin 10, 5 minut, takže to uzavřeme. Já vám moc a moc děkuji zase za jiný pohled a věřte, dámy a pánové, že zítra to budu mít patrně léčitelku nebo něco takového, a že ten pohled bude zase ale úplně a úplně jiný. Já si myslím, že to právo na ten pohled mají všichni a nebudeme někomu vnucovat takový nebo takový. Souhlasíte nebo si myslíte, že to tak není? Já si myslím, a já i Martin to ví, na Facebooku podporuji teď některé lidi, které pokládám za magory, ale přesto je podporuji, aby mohli i ty svoje podle mě nesmyslné věci o koronaviru šířit a aby to mohli vnášet jako další názor. Ano, protože ono se totiž nakonec opravdu ukáže, jak to ve skutečnosti všechno bude. Tak, děkuji moc, mějte se krásně a někdy příště zase naschledanou, pánové. Hezký večer. Nádherný večer přeju a hlavně zůstaňte zdraví. Ano. Nepodlehněte tomu nátlaku. Jenom tak zůstanete zdraví. Mějte se krásně. Naschle. Naschle. Posloucháte Svobodný vysílač CS Studio Plzeň.